Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám při sobotě na mém streamu prvním a vítám vás samozřejmě z mého kanálu Sangur Games a vítejte u hry Tape to Tape. A dámy a pánové, jedná se o hokej. Ano, slyšíte velmi dobře, jedná se o hokej. Není to úplně tak simulace, jako byste čekali třeba od klasického EA Sports, NHL, a tak je to spíš takový arkádový, ale je to hokej. Je to hokej a mě to zaujalo, já hokej mám rád, samozřejmě jsem ho i v minulosti hrál a takže mě tohle zaujalo, tak jsem do toho musel jít, je to teda předběžný přístup, tady vidíte Aliases a strašně mě to zaujalo a je to i roguelike, takže tady postupujete nějakým single playerem a pokud prohrajete, tak v podstatě se vám smaže komplet postup a začínáte od znova, ale když se někam dostanete, tak tady je kovář, který vám dává asi nějaké vylepšení a takže vás trošku vylepší, takže další run je možnost, že se dostanete dál a dál a dál. A jinak tady jsou různí hokejisti, kteří mají různé vlastnosti a tak je to prostě taková arkádovka, ale i tak se mě to zaujalo. A zkusíme si, já si vemu ovladač na tohle tentokrát a zkusíme si trénink, ať se naučím, jak se to ovládá. Ahoj Luky, zdravím tě. Tak, tutorial free skating si dáme. A jsem na to zvědavý, protože říkám, hokej, bohužel na PC hokej už není 14 let, což a kvůli konzoli, kvůli tomu si kupat nebudu, jinak hokej já bych hrál, protože já na hokej, jak koukám, to i vidíte podle čapky, i jsem ho hrál, tak počkej, to je jako zápas normálně, jo? Tak zkusíme si vzít tady Calaveras. Počkej, to jsem já? Jo, teď jsem to já, dobrý. Takže, klasicky bruslení, jasnačka. Čeká, ještě zkusím tady jednu věc, a to pustím ještě na YouTube, ať vidím, jak to šlape, jelikož to je nová hra, tak si nejsem jistý. Jinak jako takhle ovládání zatím jízda v pohodě. Jsem na to fakt zvědavý, jako fakt se těším, protože říkám, hokej, já bych hrál, kdyby to bylo na PCčko, bohužel už 14 let se na to prdí, je jen fotbal. Takže to je samozřejmě škoda. Ale tak aspoň tohleto, je to arkádovka, ale může to být zase zajímavý o to. Wow, pěkná střela, hele, zvuky taky fajn. Tak pojď na kličku, ty vogo. Takže střílení umíme, jasně, takže to je taková ta klasika. Jo, tohle je nahrávka, výborně. Počkej, a co dělá tohle? Jo, super, hele, takže můžeme bruslit i pozadu. To je skvělá věc, takže klička. Ty kráso, břevínko. Zatím jde v pohodě, jo, já si myslím, že by to mělo jít v pohodě, ale radši jsem se chtěl podívat, jestli tomu tak fakt je. A je to v puk v ledišti, klička, ty vole, pojď, ty kráso, ten chytá. Ty vole, já mu nemůžu dát gol, když je sám, ty vole, natož pak, když tam bude mít ještě spoluhráče. Dal jsem vůbec gola, ještě nedal, co? Ty vole, to byla finta fňa, ale takhle narážím, jasně. Můžeme tady narazit rozhodčího, výborně. Tak jako musím říct, že na hokej jsem se fakt těšil, ty. Sice to není úplná simulace, je to spíš arkáda, ale to mi vůbec nevadí, protože zatím takhle první pocity jako skrz ovládání, tak se to hraje fakt dobře. Ale zvuky taky úplně v pohůdce. No, a je to roguelike, takže samozřejmě je to i výzva. A jsem zvědavý, co tam bude za vylepšení, nebo za typy hráčů. Gól, dámy a pánové, máme tady první gólík. Hele, klička do backendu, teda do backendu, do forehandu. Ty má čape, jako čape dobře. Jsem zvědavý, jak mu dám pak góla při zápase. No hele, ještě si párkrát vystřelíme a asi půjdeme rovnou na zápas. Teda, zkusil jsem ho zmáct otočkou. Ten na tu lapačku je dobrý. Zvuky moc nepočuť. To přitom mi přijde, že to je docela dost hlasitě.
Počkej, setting a zvuk, já jsem s tím ani neschazoval nebo schazoval. Master volume. Tak když tak řekni, jestli to je lepší. Počkej, nebo tady zvuky plochy. Intro. Ten nevím, co by bylo blbě naštavený. Hele, když tak ještě dej vědět, jestli to jde nebo ne. Jakože vůbec neslyšíš? Proto já jsem koukal, jsme hráli včera Hunta se Shadem a už ty zvuky byly taky divný. Ale konečně gol. A nevím, čím to. Tak. Musím se naučit hlavně blafáky. No, takhle z otočky dobrý. Akorát, že jsem nedal gól, ale aspoň umím otočku, hele. Protože to přepnu do toho, jakože chci bruslit po zádu. Vlastně takhle a tím jsem se otočil. Oooo, ty vole, on to chytl, blbec. Ale a dorážka. Tak ten byl dobrý. Voplexy jsme si nahráli. Ještě by to chtělo trošku přidat. Kurně, ale já nevím, co mám špatně. Já jsem nějak změnil zdar, je to trochu potichu. No, takže je to furt rozjebaný, no, super. Teď jsem to přepl, tak ještě jsem něco přišel na nějaký přepnutí, tak mi zkuste říct teď. Jestli už je to v pohodě. Jinak zdravím, Milánu. Kurňa! Ale ono už to včera bylo, když jsme hráli toho Hunta. Já jsem si dneska poslech záznam a to bylo, jak kdyby byl někde na hajzlu, jak ta hra, tak i Shade. Takže nevím, no, já to musím nějak... Teraz už počuť super, hele. Zvuky jsou totiž dobrý, jako zní... Ej, golík, pěkně. Ale tak já myslím, že trénink nám stačil a zkusíme to rozjet tu kampaň. Říkám, je to roguelike, takže pokud pak nějak prohrajete zápas, tak se vám to vyresetuje ten postup. Pěkně. Musím se naučit mířit, no. Ale říkám, ovládání zatím fakt super, hraje se to příjemně. Uvidíme v zápase. Trochu méně, dobře. Dobře, dobře, tak to zase snížíme na tu osmičku. Jo, dobře. Dáme to na tu osmičku, nebo sedmičku, tak. Já jsem měl něco špatně ve Windowsech, no, přehozený. To je blbec, jsem myslel, že mi to nahraje. Tyhle hokej, já jsem fakt rád, jako za hokej. To je, sice říkám arkádovka, ale zatím to vypadá dobře, hraje se to dobře, což je pro mě asi hlavní. Samozřejmě klasický NHL by bylo taky super, ale musíme se spokojit s tím, co je. O, klička, pěkně. Tak, dobrý. Takže dámy a pánové, vrhneme se do kariéry, nebo jak to tady je, kampaň. Jo, je to ještě teda předběžný přístup. Tak, máme tady play now, takže to bude klasický zápas, ale my si dáme kampaň. To je výbava, ale máme tady kováře, který nám ukové hokejku. S kterou budem dávat góly. Hele, máme tady nějaký shop. Co je v shopu? Jinak to hraju na ovladači teda. Jojo, skill, atributy a hokejisti, jasnačka. A to mě stojí nějaký mince, jo. Takže tady máme ty. Možná ještě zvuk ještě moc hlasitě, že jo. Mi přijde, ještě bych to... Jo, už je to fajn, já bych to možná ještě o jedno snížil. Tak. Takže takový klasický hokej, že vám tady kovářkové hokejky. Tak, atributy.
Speed, jo, to stojí nějaký ty penízky, těch máme 5, to stojí 10. OK. A Superstars, to jsou hokejisti, který si asi můžeme kupovat. OK, a tenhle, jo, tady Speed, ty kráso, tenhle Rory má 52 Speed, nebo Rory, ten Rory. Tenhle 31, vidíte ty rozdíly, jo. Kelly, ty jo, 81, ale checking 0, takže to nikoho nesrazí. Jo, takže každý prostě bude mít nějaký své výhody a nevýhody. Asi si, no asi jo, bohužel, no. Tak to je škoda, i když na Huntovi stejně nikdo nebyl včera, tak protože jsme to hráli někdy do 2 do rána. Tak je to jedno, jinak hráli jsme se Shadem pak do 6 do rána. Dali jsme si Farming Simulator, takže možná ho pak budu i streamovat. Ale pustili jsme se do farmingu. Počkej, tak asi start, ne? Tak já nevím, s tím shopem. A hned asi bude první zápas, teda tým se nějak vybírám nebo nevybírám. Choose your ability, jo, mám si vybrat svoji abilitku, dobře. A napíšete mi, co která dělá aspoň. Hele, tadle hodí hokejku a knockoutuje playera. OK. Dislikes, to nevím, co to znamená, ale vypadá to jako, že rychlost možná. Active fans launch puk, tohle přitáhne puk a aktivuje něco, ale mně se líbí tomahawk. Hodit hokejku a nikoho sundat. Já jsem chtěl jít začát, ale začal se streamovat. No nevím, jestli vás tohle bude bavit, jako, ale já se na hokej fakt těším. A říkám, zatím dojmy, jako fakt se to ovládá dobře, hraje se to dobře, tak jsem na to zvědavý. Jo, a mám se vybrat teď special hráče, který ho chci. Ta Rory, tyve, to má rychlost 80, to musí ujíždět. Tenhle je přesnej, 84. Takže to by mohl být dobrý střelec. A tenhle je takovej... Jakože bych řekl vyrovnaný na všechno. A má ten tomahawk skill. Calvin checking, žádný narážení. Já si možná vemu toho vyrovnanýho, no, protože ten má ty staty u všeho vyrovnaný. V ničem vyloženě nevyniká. Ale ani vlastně není špatný, jo, protože když se podíváte, tenhle má strašně špatný checking. Kelly tam má úplně brutálně špatný checking a shot power 2, takže ta asi neumí ani vystřelit. Vezmeme si vyrovnanýho týpečka, hele. Takže máme dva, máme fousáč, máme dva zrsky. Tak, hele, pak máme ještě Fortina Matthewa, Charlotte Chapstick a Marka Benche. Co, jaký takový vyrovnaný postavy, tak když tyhle jsou vyrovnaný, možná jsme mohli zvolit něco horšího, ale nevadí. Tak, choose artefakt, OK, artefakty. Bench warms gain random defensive talent. 20 over while referee is down. Jo, takže když sundáme rozhodčího, tak dostaneme plus 20, něco, over. A gain over for 15 sekund. Po tom, co vyhraju buly. Ale jo, takhle, tak dáme si po buly výhru. Jo, takže si budete vybírat různý bonusy a budete postupovat vlastně. Jasnačka, už to chápu. Takže to je fakt třeba jak ty hry, co jsme hráli, ty mlátící, že po každém fightu si vyberete nějaký bonus. Vidíte tady vlastně tu nějakou dráhu. No, jsem na to zvědavej, ale... Tak jdeme na to. Challenge versus Spartan. Budeme hrát proti Spartanům, dámy a páni. Brhneme se na první zápas mezi Spartanama a my jsme, nevím, co jsme za tým. Jak se vyhrává bule? Bule, jak se hraje? Jo, Ačkem. Dobře, vyhráli jsme buly. Jinak tady se nehraje na offside, dámy a pánové, jsme v akci. Ale mají pěkný drezy. Nahrajeme na obránce. A teče, je tady první gól. Angus McShaggy skóruje. Skvělou tečí, dámy a pánové. A vedeme 1-0. Wow. Je to tam krásně od obrany. Krásná teč, to byla dvojitá teč, dámy a pánové. A máme tady první gól. Gólman na straně třískou hokejku, ale neměl šanci. Byl absolutně bez šance. Wow, vedeme. Jo, to je vím, to bylo na jeden gól? Tak to bylo rychlé vítězství. Bylo rychlé vítězství, vyhráli jsme. Jinak to je tady normálně na třetiny, co vím, co jsem koukal na videa, ale asi tenhle první úvodní byl prostě na jeden gól.
No tak, dámy a pánové, tak tohle byl rychlej skor, krásný dvě teče. No tohle vyšlo absolutně bravurně. Možná bych ještě snížil trochu tu hudbu, protože neslyším ani sám sebe a to tady řvu jak jetel. Takže tři střely, time on attack, hele. Krásná práce, můžeme si tady vybrat bonus. Ale musím snížit tu hudbu, protože já se fakt neslyším. Plus 30 checking hit opponents. Pokud je v ofenzivní zóně. Ale dáme si asi tady defensiv. Tak, a mám to vybrat komu, jo? Tak McShaggy dal gola, hele, ten si to zaslouží. McShaggy. Tak, jediný co, tak snížím fakt ještě tu hudbu, ale to je dobrý gol, to jsem teda nečekal, že hned takhle skorujem, když jsem tam nemohl dal gol. Dobrý, jakože tady fungují i ty teče a takovýhle ty věci. Tak a jo, tady setting, dá se snížit ten hudba nějak? Jakože hra v pohodě. Jo, tady, jasně, master volume, tak se mi to sníží všechno. Tak, tak, super. Gól, Milano, přesně, přesně. Gól, budeme tady takový komentátoři i. Line-up, jo, takže tady si můžete měnit line-up, jasně. Ale super, jo, tady ty týmový artefakty máme. Můžeme někoho vyměnit, když jich máme navíc. Weave talent. Jo, a někomu to jako můžu přiřadit. OK, tak to dáme centrovi, to je jasný, jestli to může. Jo, počkej, on může mít jen jeden, tak to jsem mu měl dát tohle, no to je jedno, no, tak chybama se člověk učí. Fuha. A nebo to je vlastně jedno, to může dát komukoliv, to nemusí být vlastně centr. Tak to dáme, i když tenhle už má dva. Jo, teď si, jo, to bylo takový to úvodní a teď si můžeme vybrat. Hele, tady koukám, že ZZZ znamená trénink, to je tam vlevo nahoře. A vykřičník znamená event. Ale dáme si event, jako trénink fajn, ale my chceme event, že jo. Hele, můžeme si ekvipovat sword match, takže dostaneme plus 25 shot power. A nebo equip armor, takže 25 checking, minus 20 speed a bone crusher. Hele, já půjdu. Dostřeli, my budeme hrát útočný hokej. Jo, počkej, to jsem si měl jen vybrat, to nebyl zápas, OK. Takže zápas bude tady. Budeme hrát s Greasy Lettuce. Tak, to jsem zvědavej, co nás tady čeká za zápas. Doufám, že už to bude to trošku delší, že to nebude jen na jeden gól, ale že už to bude třeba normálně na ty třetiny. Ať si to trošku... Hele, my jsme dostali nějakou novou helmu. Máme tady rytířskou helmu s pukem v boku helmy. To bylo, jsme zelený, proč jsme zelený? Ojojojojo, ty mě měl, tej vole, ještě že tady leží borci, protože jinak by tam dorazil do prázdný brány. Hej, mým je špatně, jsou nějaký zelený. Tak, konečně jsme se dostali puku a jedem do útočného pásma. Dámy a pánové! A je to, je tady gól! Rory McShaggy! Nahrávka Bench a Matthew. To byl únik po tlaku domácích jsme unikli. A tady krásná klička a dorážka do prázdné brány. Tak to je ono, to je ono. Tak super, tady už to nekončí po góle, ale pokračujeme v jízdě. Pokračujeme v jízdě. Tak, nahraj na beka, ty vole, tak to byl námas a dostává se super do přečíslení dva na nikoho. Je ještě, že jste nahráli špatně. Tak, musíme bránit, dobrý bodyček a jedeme do útoku, pojď, dva na jednoho. Wow, tyčka. A teďka musíme zpátky do obrany, protože zase je tady dva na nikoho a ježiš, že netrefil nic. Trošku musím tu obranu zlepšit, ve obraně teda tápu, moji hoši vůbec nedávají, sražo, na manťák, dělej. Pojď. A nahrávka. A jedeme do úniku. Máme tady našeho Knighta. Dva na jednoho. Oh, vyskvěli jsme plexy, dámy a pánové. To byla taková rána, že jsme řekli z blesky. Dorážka! A je tady gól Angus McShaggy. Máme tady dva McShaggy, to jsou asi bráchové. A oba dali už gól. Krásně na bekách. Ten to tam poslal od modrý. A byla tady teč prdelí a ještě dorážka mezi nohy. Wow. Tak,
Tlak má spíš soupeř, ale vedeme 2-0, my se vždycky dostaneme do úniku a podaří se nám skorovat. Zpátečka, je tady břevno. Tak samozřejmě ze začátku asi ta obtížnost nebude tak těžká, když je to roguelike, ale pojď, jeden na jedno. Ou, teď nám to pěkně obral opuk. A musíme zpátky, podívejte se, on tady čeká v pásmu u nás. Ale fanoušci už fandí bubnou na bubny, sražo, pojď. A tohle, jo, dobrý, krásná práce, uklidníme hru. Akce, a pěkná, potřebujeme hrát s bekama, musíme hrát s bekama taky trošku, pouštět to tam od tý modrý na tu teč. A je tady další gól, Angus McShaggy, nahrávka Chapstick a Matthews. Vidíte, že máme tu hokejku z meče. Takovou, to jsem si všiml až teď, že máme mečovou hokejku a zase krásná teč a pomohl nám i domácí obránce. Akorát, že přes banner nevidím nic. Hele, tak to můžu vypnout. Počkej, tak nebo můžu to stopnout? O, teď jsem namazal. Banner vypnem, hele. Počkej, já to stopnu. Dejte mi sekundu, banner hore vypnu. Když překáží. Ale dobrý, baví mě to. Hraje se to příjemně a teďka teda se nám daří dávat goly, ale už bude samozřejmě těžší soupeř, tak to bude horší, tak nemůžu nám hned narozjezdat nějaký hardcore, to jako chápu. A aspoň se to trošku naučíme, ale hraje se to jako, že je to takový příjemný ovládání, že to není nějaký kostrbatý nebo tak, fakt je to příjemný. Počkej, Stream Tools, Overlay, sakra, chtělo by to NHL, škoda, že na PC, na to jebu, přesně moje řeč. A kvůli jakoby NHLku si konzoli fakt pořizovat nebudu, ale taky mě to štve, protože NHL jsem vždycky hrál už, já nevím, od roku 94, od ročníku. Jsem samozřejmě fanoušek, že jo. Hokej jsem i hrál, takže to je sport, který bych rozhodně jakoby hrál. No. Ale bohužel, štve mě to taky. Tak, hele, teď bych to měl, jo, dobrý, zmizelo to, dámy a pánové, tak můžeme. A i toto je to rozhodně za mě super, a je zas dobrý, že tady máš nějaký skilly a tak, tak je to o to zajímavější. Tak uvidíme, jak se to bude postupovat. Hele, na střeli 9-2 vedeme, jo, to se divím, protože, no ale v pásmu jsou oni, no, oni jsou 2 minuty v pásmu u nás, my minutu a půl, takže my vždycky unikneme, pustíme tam nějaký střely, dáme tam nějaký góly a i když oni nás jako časově drtí u nás pásmu, tak nevedou. Tak, byli jsme prohráli, bohužel. Pojď, pěkně mu odhodil hokejku, hele. Fanoušci fandí, bubny skandujou. No, bubny neskandujou, fanoušci skandujou. Pěkně projel, pojď zatáhni do pásma a hrajem s bekama. Krásná střela od modrý, trošku to chtělo přesnější. Ale pěkný, ale teď zpátky, pojďte zpátky, kluci, nesmíme podcenit tu obranu. Zas takovej náskok nemáme, o 3 góly, to v hokeji. Můžete, ale on to podržel, protože já jsem tam s jedním hráčem čekal. Toto je lepší než drátem, přesně tak, hele. A říkám, a jako hraje se to příjemně, tak rozhodně je to fajn. Arkádovka. A pojďme, to je škoda, že se nám ho nepodařilo obhodit. A teď pěkný obranný zákrok. A pojďme, jdeme 2, krásná akce. A škoda, že nás nepustil ke střele. Máme tady poslední minutu druhé třetiny. Nebo první, teď nevím, druhý. A pojď. A škoda. Ty vole, tak teď jsme měli na mále. Teď to byl námaz, to bylo špatný od obránce, naštěstí golman nás podržel. Ty vole, další námaz. Ty vole, ještě golman Čape, teda teď nás dvakrát zachránil, protože to byly 2 gólovky. A teď se dostáváme do akce. Vystřel to tam, protože tam nebylo šance se dostat dál. Můžu nějak skákat do střel? A pojď tam, vystřel tam jednu pumelenici. A udrželi jsme pásmo. Pěkně, udrželi jsme pásmo, sklidníme hru. Pojďte, potřebujeme získat pásmo a puk. Pojď, uklidníme hru, počkáme 3 sekundy, zatáhni to za branku.
Ty vole! Konec třetiny, já jsem, jak se rozsvítilo zelený čísla, jsem se dal vlastňáka. Ta grafika je celkem okaď... Jo, grafika, hele, vypadá to rozhodně dobře. Ty vole, já jsem se dal teď vlastňáka normálně. Ale tak dobrý, tak tady se hrálo na dvě třetiny, vyhráli jsme. Slapshop, hele, tohle by mělo knockoutovat ten nepřítel, když vystřelím půmelenici a trefím ho, tak to dáme. A komu to můžu dát? Vidíte, tady už mám meč a helmu. Mekšegy, hele, máme dva mekšegy, to jsou, budu říkat, že to jsou brákové. Tak, komu dáme slapshot, hele? Dáme to Benchovi třeba. Tak, a máme tady buď event, a nebo co je tohleto? Challenge. No. Tak dáme challenge, hele. Se Spartianama. Nevím, challenge, jaký tam jsou podmínky. Možná to tam psalo, ale nepostřeh jsem. To jsou tyhle ty, to prvé bylo na jeden gól. First goal wins, jo, teď to píše, no. Takže musím vyhrát, jinak jsme v prdeli. Prvé jsme dali rychlej gól. Ale na beka hrajem, krásná střela od modré, dámy a panové, pojď, hraj ho tělem, ty vole, nesmíš opustit dál. Puk ať si jede, ale hráč nesmí projet. Krásná práce, pojď dopředu do úniku, seš pomalej, ale pojď, dostal ses do úniku, nahrávka. A bohužel neskoroval, to byla veliká šance, na offside se nehraje, takže super. Ježíš, co to bylo za střelu, ta byla úplně mimo. A nahraj na beka, ty vole, gól, je tam gól, Mark Bench. Mekšegy a Chapstick asistovali a máme tady další win. Krásný odraz, chtěl jsem nahrát na beka, ale nahrál jsem tom přede mnou. Ten to tam pustil backendem a ten golman si to, ty vole, ještě mi tam plácl do mýho hráče. Na sraně. Dan z YouTube, zdravím, přeju krásnou sobotu, máme tady win. Třetí v řadě, takže pokračujeme naší rubrikou, ne, co jsem chtěl říct, naším ranem. Tak, co tady máme, curveball, check it, o to, tam, stay between his own net and close enemy skater, safety first, your shot will curve drama, jo, že to mění nějak to, jo, moje střely, hele, tak to dáme, nevím, komu to můžu všem dát, Mekšegy mu to dám, protože to nemyslím přesnej, a teď nás čeká elitní game, takže to budu asi ty nejtěžší, budeme hrát proti meatballs, vypadají dost na sraně, hraje se na dvě třetiny a rewardou je artefakt. Takže bude opět dvoutřetinový zápas. Vidíte naši skvělou rytířskou helmu s pukem zaraženou v helmě. Takže si myslím, že jsou bez šance, protože my máme takového super rytíře. Tak, jdeme vás vyklepnout, kamarádi. Náš tým je samozřejmě Seattle Kraken, i když nevím ani, jak se jmenujem. Ale to nevadí. Tak, ale ty hovna uprostřed kruhu jsou fakt dobrý. Tak, zase Bully jsme vyhráli, na Bully jsem teda zatím levej, ale dobré, zblokovali jsme střelu a jdeme do útoku a krásně jsme se prokličkovali až před brankáře, ale bohužel jsme nedokázali skorovat, ale tady bacha na únik. Oj, tu obranu jsem zlepšil, tam jako nejsem schopen jim pořádně vzít puk. Takže já jsem spíš ten útočný typ. A vyšli tam jednu půmelenici, prověříme brankáře, jestli dává pozor a tady, oho, ještě, že nám neuniklo, teď se dostávám, no nedostáváme, ale skoro, hele, spad, krásný gól, tak tohle byl přenechávka našemu kámošovi, zmátli jsme úplně v obranu i golmana a skorovali jsme v podstatě do prázdné brány, tak tohle byla krásná akce, tady jsme nechali zpátečku. Krásná nahrávka, hele, golman šel do protipohybu a my jsme mu to vyslali na vyrážečku do víka a skórovali jsme na 1-0. Jdeme na to, dámy a pánové, pojďme do útočního pásma. Ty kráso, teď nám zahodil tu helmu, složil nás na zem parchant, tak tohle byl bodyček století. Ty vole, on tady je sám, tyčka, wow. Teď nás zachránili tyče, brankář ale drží stále nulu. Tak, jedeme do útoku, musíme trošku hrát, protože soupeř nás tady demoluje. Hele, už máme helmu zpátky. A to je škoda, málem jsme tam zavěsili. Pojď, to byl náma soupeř. Pojď na beka a pojď zvol... Ježiš, co to bylo za střelu, kamaráde.
Ale drtíme teď v pásmu, chudáci neví, který jsou. Golman drží, namazal mi, já to... A tak tohle byla, dámy a pánové, souhra století. Brankář namazal a my jsme si je tady vymíchali, povodili jsme si je jak tady kačenů. Krásně od modrý. Podívejte na ten namaz, na modrý jsme zachytli, nahrali jsme kamarádovi a hned doprava ten do prázdný zbrány skoroval. I když se brankář hodil sklus, ale už se tam nedostal včas. Wow, no vidno, že se to vyvíjá, že je to prdela. Přesně tak, je to hokej, ale to můžeme tady komentovat. A to je to v prdeli. Golman nás teď zachránil, náš tentokrát. Jedeme, máme náskok dvou gólů, což je pěkný náskok. Wow, krásná přenehávka, ale... A teď bacha na... Oh, konečně se mi podařil taky bodyček. To se mi do téhle doby nepodařilo. Škoda, že tady nejde teda vypichování, nebo to jsem nezjistil, jestli se dá jen vypichovat. Přesilovky tady asi taky nejsou, nebo zatím vyloučení žádný nebylo. Tak ale, prověřili jsme... Ty, pojď. Máme 8 sekund do konce, musíme podržet. Hlavně nedostat góla do šatny. Ale vyšli tam jednu. A... Počkáme si tady na další třetinu, ještě tam jednu, to byla rozebíračka, přesně tak, povodili jsme si je tam chybou brankáře, na střele vedem 15, 7, útočné pásmo, jsme 2 minuty, takže tady jasně dominujem proti hovnům, nebo co to je za, mají za, ve znak nějaký hovna, takže jsou hovňousové a zatím dominujeme tomhle zápasu, ale podívejte na to, krásný obranný zákroky. A jdeme do útoku a dostáváme se do samostatného úniku, ale bohužel McShegin nestačil skorovat. Ale dobrý obranný zákrok. Pojď, jedem dva na nikoho. A je to gól, ujel jsme, Mark Bench dává svůj druhý gól, McShegin druhou nahrávku a Chapstick také druhou nahrávku. A dostáváme se do vedení 3-0. Opět krásná akce, tady jejich obrana zaspala, my jsme se dostali do úniku. A pěkně golfákem z první tam vypálil do víka, brankář neměl absolutně šanci. Tak jdeme na další buly. Ale ještě jsme vlastně nedostali góla, když tak přemýšlím. Takže zatím máme obranu 100%, náš golman zatím čape. Hele, teď se golman dá góla, nedá bohužel. Ale pěkný forechecking na mantinel. Ale golman, pěkně, golman nás pěkně ty dostal do útoku a podívejte se na to přečíslení. Oh, tyčka, šel jsem do protipohybu. Byla tam krásná myšlenka, bohužel to nevyšlo, ale pěkný nahození na golmana. Oj, dobrý, mám, pojď se k manťáku, musíme to dostat ze třetiny. A pojďme do akce. Oh. Kde mám beky? Potřebuji hrát s bekama, potřebujeme tam nahodit jen takovou lapičku. Tak pojď. Oh, tak tohle byl teda tvrdý zákrok. To bylo na 2 minuty minimálně. Tak a jedu sem. A je tady, bohužel, dostáváme první gól. Adam Gravy teďka se dostal do úniku a byl tam sám. Ještě si mohl dorážet, naši beci prostě. Tady se mu netrefil, bohužel. A to byla veliká chyba obrany. A golman dělal, co mohl, bohužel na druhou dorážku už nestačil a snižují na 3-1. Tak, vyhráli jsme buly po dlouhé době, nahoď to na golmana, vysklili jsme plexy, ty vole, on tady čeká bacha na soupeře, který tady čekal hajzl v úniku. Musíme si dávat pozor a jdeme do akce. Hrajeme na 2/3, takže 30 sekund, dámy a panové, máme tady vítězství. Krásná klička, bohužel jsme nedokázali už zakončit, byli jsme rozhodný, ale oni čekají pořád v útočném pásmu s jedním hráčem, na to si musím dávat bacha, aby se nám zase tady nezůstal osamocen jeden. Ale teď jsme využili toho samýho! Wow, to je škoda, škousal jsem kličku na forehand, ale bohužel, golman to stihl. Ty vole, tak to byl námaz! Wow, tak to byl veliký námaz a Mark Jerky snižuje na 3-2, tak ještě to bude dramatických posledních 6 sekund. Ale tohle teda ta obrana úplně posrala, podívejte se na to, já jsem mu namazal a ten měl prázdnou bránu, tak tohle byla veliká chyba naší obrany. Tak teď musíme držet těch 7 sekund, nesmíme pustit do pásma, teď hlavně udržet, a aby jsme nedostali dalšího gola. Dámy a pánové, máme tady těsné vítězství 3-2. Bylo to napínavé, i když to bylo po mou dvou chybách, co jsme obdrželi ty branky. Ale
musíme dát opatrně, protože vidíte, že každá chyba se trestá. I když jsme byli jasně lepší v tomhle zápase, tak to skončilo pouze 3-2 a díky tomu, že naše chyby byly fakt obrovské. Tak, your benchwarms, já nevím, co to je benchwarms, plus 20 shot power. Defensive, dáme defensive talent, protože v té defenzivě trošku tápeme. Lineup, a můžu jim to nějak dát, ten team artefakt, nebo to jako platí pro všechny? To asi platí pro všechny ty týmové artefakty, tak je to týmový artefakt, tak by měl. Ale máme tady buď trénink, já nevím, co je, jestli je dobrý dát trénink třeba. A tady bude nějaký elitky poslední zápas. Trénink, nebo co to, že tohle challenge, to bude zase na jeden gól. Jenže tam vás to může vyřadit, dostanete jeden blbej gól a jste venku, že jo. Nebo trénink, ale dáme challenge, nebudem sraby. Zase na jeden gól proti Spartanům, to musíme prostě vyhrát, i kdyby jsme nechtěli. Zatím se nám to dařilo, tak doufám, že teď nevypadnem z naší cesty za slávou. Bully jsme bohužel prohráli a musíme teď do obrany a... Tyva, už jsem tam viděl góla. Hraj do těla, musí... Dobře, padl do střely v obránce, teď to pěkně se obětoval. A dostáváme se do doku, do samostatního nájezdu, ale bohužel jsme nestihli vystřelit. Srazil nám střelu, máme tady tyčku. Tyčka zachránila teď domácí od pohromy. Ale teď bacha na to, dobrý, ale postarali jsme se o to. Jedeme jeden na jedno a dostáváme se do úniku a je to gól! Rory McShaggy se dostal do úniku a podařilo se mu ji skórovat a vyhráli jsme 1-0. Zkus ten trénink, tak ho zkusíme příště trénink, teď jsme ale vyhráli, takže získáme nějaký artefakt za to. Jo, ono zase získáš nějaký fajn odměny za challenge, ale je tam velký riziko, že na jeden gól tak prostě dostaneš gól a končíš. A hlavně oni měli první šanci, takže v podstatě se to stát mohlo. Tak máme 24 peněz, takže bychom mohli i někoho vylepšit. A podívej na to. Dostali jsme nějaký talenty, gain agility. Ale agilitka by se hodila, kom by se hodila agilitka? Kdo je takový agilní? McShaggy, hele. McShaggy je agilní. Tak a jdeme asi na nějakýho finálního bose v této lokaci. Teda doufám, že těch lokací je víc, je to předběžný přístup, ale tak to by bylo hodně krátký. Hele, tady už je to na 3/3 rewards artefakt a je to boss, ano, je to boss. Takže tam to byly elitní týmy, co jsme bojovali a tohle je boss, takže to bude asi silný, jsou to nějaký zebry oficiálové, hele, musíme je vyklepnout, podívejte na to, oni mají nějaký rozhodčí hraje s něma, co to je za hack? No dámy a pánové, tak tohle bude opravdu napínavý zápas, jsem na to zvědavej, na bosse, ale 3/3 už tady budeme mít. Tak jdeme na prvního bose a doufám, že ho vyklepneme jako ty elitní týmy. Podívejte se na to, to je tým rozhodčích, to bude podplacený, ty si budou pískat pro sebe, co to je? Podívejte se na to, dámy a panové, jdeme tady naše line-up, Angus McShaggy, ano, to je naše hvězda, Rory McShaggy, bráškové, jak má být. Jeden lepší než druhý a podívejte se na protivníky, jeden nasraný víc než druhý a jsou to pruhovaný, takže se musíme obávat, že budou pískat proti nám. Geden Emultus, náš knírač, a hrajeme u nich. A pojďme do toho. Je, hrajeme se zebrama. Pojď na Bully, potřebujeme vyhrát Bully. Pojď. Hlavně v obranu, tu musíme zlepšit, musíme jí vystužit, aby neměl šanci. Hlídej toho před bránou. Dobře. Ty krásu, tak. A pojď, do úniku, jedem. A škoda. No ale začali teda z ostra chlapci, ránu mají jako svině a hned tady vysklili plexy a bacha na to! Tak ty nás zatím melu, já jsem se k ním ještě nedostal ani jsem nevystřelil a ty už tady měli dvě šance, ale teď se dostáváme konečně do úniku trošičku. O, dobrá střela, možná jsem to měl ještě víc potahat, podržet, ale dobrý obranný zákrok. Ty krásu, vůbec se s tím neberou servítky.
teď byl trošku námas od nich, bohužel jsme to nedokázali využít. Hrajeme s bekama, krásný námas na beka, ale bohužel se díky tomu dostávají. Musíme se vrátit, potřebujeme vrátit útočníky, ať jedou zpátky do pásma a bránějí spolu s námi, protože obránci to tady nezvládnou, ty přečíslení, které tady mívají, 2-3 a podobně. Tak, bodyček nám nevyšel a ten se dostává do úniku, ale dobrý, golman nás potrží. Hele, ten tady má napřeženu a díky tomu my se dostáváme do úniku, jedeme dva na nikoho. Je, bohužel to nevyšlo, měl to na opačnou stranu, asi jsem to už neměl nahrávat. Tak musíme hrát do těla, musíme odradit Boto, ale je to v prdeli, dostáváme gola Tony Trip tady zas po dorážce, kde naši beci chyběli. A, tak tohle je nemilé, dámy a pánové, vypadá to, že s prvním bossem rozhodně budeme mít problémy. Podívejte na to, zase tam zůstal prostě sám, ještě jak sundal rukavici a samozřejmě golík. Tak, máme, naštěstí se dá na 3/3, furt máme 2/3, že to můžeme dorovnat, takže nestrácejme hlavu a budeme se snažit samozřejmě to skóre ještě zvrátit, času je ještě dost a to se může povíst teď! Bohužel, golman nás vychytal čape jako ďábel. A musíme hlavně do té obrany, ať nedostaneme další gól, protože dvoubodový náskok, dvougólový by se už doháněl velice špatně. Škoda, že nám to teď nevyšlo do úniku se dostat. Bacha na to, hlavně nesmí dorážet před tu branu, tam musíme být tvrdý. A škoda, že nám tak mohla to být šance. Pěkně, hrajte ho, tam musíme vybojovat, puk v tom rohu. Ježiš, to nám nevyšlo, jedou dva na nikoho, tak to snad ne. Naštěstí jsme pokryli to na nahrávku, takže nemohl jen střílet, to si musel polídat golman. A tady velká šance. Gól, to je gól, teď byl v bráně puk, sice ze zadu, ale byl. Hlavně nedostat do šatny, tak dáme panové, první třetinu jsme prohráli 1-0. Jsou opravdu zákeřní, hrajou tvrdě, vidíte, na střely vedou 11-5. V útočném pásmu se drží taky o minutu víc. Opravdu je to těžký soupeř, nahrávky 29, my 14. A hity máme teda 9, oni 1, takže... Ale velice těžký zápas tohle bude. Doufám, že se nám to podaří ještě zvrátit. Musí se nám to podařit zvrátit. Krásně do těla dohráváme souboje, aby věděli, že to bude bolet. Ale tady je to přečíslení 3-0 a tak teď jsme měli teda víc štěstí než rozumu. Ale teď se dostáváme my do šance a je tady srovnáno Mark Bench. Dává gól, McShaggy má nahrávku, tak tohle se povedlo, nebyl to kdo ví jak krásný gól, ale hlavně, že je srovnáno, podívejte a dorážka, nádherná, máme tady srovnáno a to je velice dobře, takže začínáme od nuly, je to 1-1, teď hlavně nesmíme polevit do té obrany a pořád do útoku, ne, hned nechci dostat gól, když jsme teď srovnali, McShaggy pojď. Dobře, McShaggy nahození na golmana, každá střela ho prověří samozřejmě. Když nevíš co s pukem, vystřel ho na bránu. Tím nikdy nic neskazíš. Co je? Co se píská? To je poprvé, co se něco písklo. No jsou to rozhodčí, takže začali pískat pro sebe. Když jsem mohl jít do akce, tak si samozřejmě odpískali, že se vhazovalo. Parchanti jedny. Ale teď jsme mu zahodili hokejku. A pojďme do přečíslení. A škoda, že nás... Tvoje bacha, rozhodčí jim pomohl! Cože? Já vím, že jsou všichni rozhodčí, ale ten rozhodčí, co nemá hokejku, tak jim pomohl, zastavil teď ten puk a oni se díky tomu dostali do akce. To jsou podvody. Ale zase, ty vole, co to je za hajzl? Ne, to, tak to byl teda klasický rozhodčí, ale stejně to je hajzl. Ty vole, teď tam se střelil našeho obránce, za to tady popravíme šmejda jedno. A pojď do uniku, nemáme tam nikoho rychlýho, no? To je možná problém, že se nemůžeme dostávat do těch uniků úplně. Ale a zase ten bez hokejky nám srazil hráče. On začal hrát s nima. Tve drž. Ty kráso, no tak tohle bude ještě zajímavý. Tak hele, teď položil život, aby ubránil gólu, ale ty vole, ten nám dal bodyček a dal nám bodyček a dostávají se do úniku dva na nikoho. Naštěstí je levej a nedokázal skorovat. Bacha.
Pěkně jsem ho tam zahodil. Dámy a pánové, jde vidět, že přitvrzuje zápas do Tuýho. Takže se začalo přitvrzovat, hraje se tvrdě, hodně tvrdě. A máme tady akci, a je to gól, celou dobu nás miloval, teď jsme se dostali do akce. Co je? Co je za podvody? To si děláš srandu, ty vole, jak neplatí? Jak neplatí? To si dělá srandu, ne? Ty vole, co? To jsou podvodníci, jděte do prde. Hej, to jsou podvodníci, když neví, zavolejte rozhodčímu, samozřejmě. Jasně, máme to tady, jsem říkal, budeme hrát proti rozhodčím, to je jasný pruser. To jsou parchanti. Tak tohle jsem teda nečekal. I když to taky čekat od rozhodčích, ale tohle byla prasárna. Za to je tady slupem. Neuznaný gol, já jim dám neuznaný gol, já se musím napít. Já už tady mám vyřvaný hlasivky. 21-13 na střeli. Tak nám se podaří skórovat a on nám ho neuzná, ani nevím proč. Tak tohle jim nedarujem, bosákům, pruhovaným zebrám. Tak hlavně před brankou musí být čisto, tam nesmí někdo dorážet. To je náš největší pruser, protože dva góly jsme dostali tak, že někdo dorážel. Krásně jsme ho blafli. O, škoda, že doprostřed branky, kdyby to bylo k tyči, tak bychom skórovali. Ale teď namazali. A bohužel jsme to nevyužili. To byl dobrý poděl, no to mi povídejte, tak to mě jako dostali. To jsem konečně podařil skórovat. Je to 1-1 a bohužel... Je to 2-1, teď obránce Rixlix. Musím říct, že krásně skóroval od modré čáry. To byla pěkná akce, bohužel nám gol neuznali, ale udržel modrou, nahrál kolegovi a ten to propálil. Naprosto všechno, náš golman Bačer bohužel neviděl, leželi před ním tři hráči. A tohle začíná být kritické, protože máme poslední třetinu a prohráváme 2-1. No, tak teď si nás vymíchali. Bohužel, dostávají se do vedení o dva góly a tohle nevypadá vůbec dobře. Tohle nás teda teď rozebrali jako malý, to se musí nechat, že teď dali dva krásné góly. A bohužel s náma to vypadá velice, velice špatně. Zdravím vás všechny, zdravím Ondro Valento. Takže vypadá to, že vypadneme na prvním bossovi. No a teď jsme namazali ještě, že to netrefil. Ale já tady čekám na únik samostatný. A to je naše šance snížit. A snižujem! Rory McShaggy ještě zdramatizuje tento zápas. A snižujeme na 3-2. Jedeme do toho. Krásně jsme čekali na únik. A podívejte se nám, povedl se nám blafáček. Klička, klička. A pěkně jsme to tam poslali na lapačku. A ještě tenhle zápas dramatizujeme. A je to 3-2, máme minutu a půl na vyrovnání. Hrajeme do těla, musíme bojovat, to každý puk. Tyčka je, to je škoda, dámy a pánové, tohle bude velice napínavé. Chtělo by to vyrovnat, pojďte na vyrovnání, kuci, ještě se... A bohužel, tuhle radost nám přerušil Stripes O'Sullivan. Podívejte na ty rozhodčí všichni, jak ty svině ukazují, když dají góla. To jsou podvody, ale tady vidíte ten neuznaný gól, ten nás prostě srazil nám tu morálku. Protože bychom se dostali do vedení a díky tomu pořád prohráváme. Přinesl jsem vám smůlu, to určitě ne, oni jsou podvodníci, neuznali nám gol a prostě podvádějí. A teď se dostávám ještě do šance. A je to další snížení Angus McShaggy. Takže furt to dramatizujeme, škoda, že vždycky dostaneme gola, ale snižujeme rychle. Naštěstí rychle pobyli tady krásný forechecking. A díky tomu jsme se dostali do akce, ten měl už napřeženo a Dovíka to tam poslal. A dostáváme teda na 2, 3, 4. Máme minutu 20 sekund na vyrovnání, hlavně teď nedostat a pokusit se ještě skoro. Musíme hrát forecheckovat, musíme hrát tvrdě, ale tady nám leží dva v obránci. Drž, golman, drž. A pojďme rychle do přečíslení. Pojď do úniku, McShaggy. To je škoda, že to nedokázal trefit branku. A pojď tvrdě, musíme získat puk, výborně. Musíme tlačit soupeře, ten se nesmí dostat z pásma. Tohle nesmí nám ujet, musíme ho bránit zuby nechty. Výborně, dostávám se do přečíslení, 2-1. 2-0, Ježíš, on netrefil branku.
To je vůl, to je škoda. Dva na nikoho, my nedokážeme propálit gol. My jsme ani vlastně nevystřelili, dá se říct. Máme posledních 30 sekund, čas ubíhá strašně rychle a nám se nedaří teď přejít do pásma, ale teď je tady šance! Bohužel nás teď vychytal krásným zákrokem golman. A tohle byl, zase nás vychytal, to je škoda, kurňa. Pojď, bojuj o každý puk, o každý kotouč musíš bojovat, nesmíš, teď už není na co čekat, teď buď a nebo. Teď musíme všechno do útoku, 8 sekund dáme, panové, pojďte rychle, ujeď, 4 sekundy, poslední akce, a bohužel jsme neskórovali a prohráváme 4-3, bylo to napínavé až do konce, máme tady první prohru s bosem, ale snažili jsme se, bojovali jsme do poslední minuty, vždycky jsme dotáhli, neuznali nám gol, to je ten neuznaný gol, prostě jsou to podvodníci pruhovaní. Lepší jako mistrovstvo světa v TV, děkujeme, to jsem rád, aspoň místo mistrovství budete koukat na tady tape to tape a hokej se Sangurem. Hele, dokonce jsme dotáhli střely, jako bylo to strašně vyrovnaný. Takže půjdeme od začátku, pokud jsem to pochopil, tak... Hele, gaz, dostali jsme gaz, far to repair objective. Je to roguelike, takže pokud jsem pochopil, když prohrajete, tak jdete vlastně od začátku, ale něco se vám vylepší, takže v podstatě byste se měli dostávat dál a dál, protože byste měli mít různý vylepšení. Škoda nevadí, napínáme jako guma na trenkách, no ty jo. Ale jo, je to, ale fakt se to hraje dobře, musím říct, že je to strašně fajn. Jako samozřejmě není to NHL, že jo, to ne, ale je to něco jiného, ale je to dobrý. Rozhodně si nesežu, co to je standard mod, casual, jo takhle, já si můžu dát lehčí obtížnost, ale necháme tu střední, to zase nebudem srabíci, ale je tady ta možnost si vybrat difficult, tak shop, ale můžeme něco teda koupit, máme 24 penízků, že bychom si koupili toho novýho hráče. Ale tenhle je dobrý černoch. Přesnost má dobrou. Za 10 kaček, ale koupíme si ho. Vítej v týmu, máme Willyho Braje v týmu. Nová posila do našeho týmu, samozřejmě teď nám to půjde daleko líp. Tak ještě bychom měli prachy na jednoho, teoreticky. Tady na tohle fešáka s brejlema. Ale ten má spíš 63, to vůbec nezní špatně. Ale jdeme do dalšího, takže budeme mít dvě posily ze zámoří, přišly do našeho týmu a teď je musíme všechny rozsekat jak nic. Potřebuješ někoho rychlého, tenhle docela je rychlej, hele, uvidím. Máme teď 4 peníze, tak to asi to už moc nekoupíme. Ale máme 2 nový hráče, ale tam ty jsme měli takový tuctový, tak rozhodně si myslím, že jsme si teď polepšili, jo. Fůha, to mám plně vyřvaný hlasivky. Choose your ability. Abilitku tak si vyhodíme, dáme si tohle. Choose your superstar, jo, takže si mám vybrat můj superstar zas. Kelvin Dort, Aquarity 82, jo, ten bude hodně přesnej. A nebo tady týpka, co jsme si teď koupili, Cam Amber. Ale ten má 63 rychlost, což je velice dobrý. Tam na těch jsme měli 30 a tak dále, takže checking pade, accurate 55, shot power 60, myslím si, že tenhle bude hodně dobrý. McShady tady je standard, koukám. A dostali jsme k tomu 3 náhodní, takže jsem si je koupil, takže se nám odemčili, že si je takhle můžeme vybrat. Ale není to asi, že budu mít všechny v týmu, uvidíme. Gain speed and suitable body check. Takže jo, takže nám to dá speed, když někoho sundáme, hele. To nezní špatně, to se mi líbí. Někoho sundáme, pojedeme rychlejc, takže bychom se mohli dostat do přečíslení. Tak toho bose tam musíme vyřadit, šmejda jednoho, bohužel se nám nepodařilo. Teď začínáme vlastně na jeden gol. Jo, tady máme ty line-upy. Swap. Dáme... Jo, takže nemám, tak to jsem se jako odemčel, ale není to, že bych je měl takhle to, ale že jsem odemčel, že se můžete vybrat na začátku. Dobrá.
Počkej, takže vyskočíme a jdeme prostě rovnou po hlavě proti Spartanům. To bylo prvé rychlý, to bylo na jeden gol, skorovali jsme hned po pár sekundách a doufám, že to teď bude stejný. Máme tady novýho hrdinu, nebudeme mít tady bráchy McShegiovi, ale máme tady, teď už nevím, jak se jmenuje, tady Brejláče máme. Ale je to pravák. A hned se dostal do akce, byla tam šance, ale neskoroval jsem. Hlavně jsem rád do obrany, ať nevypadnu hned takhle na začátku, to by byla škoda. To by byla škoda, málem tomu tak bylo. Ty vaško, ale pojď, teď vybojoval půl a naše nová posila Cam Anders skóruje golfákem od modrý, no tak to bylo krásná střela pod výko. Podívejte se na našeho nováčka v týmu, který to vzal na sebe. A krásně tam vypálil pod výkos, až mu skoro vystřelil flašku z branky. Takže nováček se ukázal rozhodně v dobrém světle a bude to náš tahoun týmu. Jinak tam ta je rychlá, ta má 80, máš pravdu, ale zase nemá vůbec bodičky, nemá vůbec střelu, tak to mě trošku odrazuje vodní, no. Zkusíme si tohle. Takže bychom zkusili ten trénink, ale vy jste říkali minule, ať zkusím trénink, tak zkusíme trénink. Jo, hele, takže si můžu restovat, což dostane plus 4 over to all players, takže asi do všeho 4 atributy. A nebo 8 shot power do všech. Budeme mít tvrdý střely, ale budeme tvrdáci, potřebuješ, jo, to jsem četl. A máme tady první zápas na dvě periody. Ten musíme zvládnout, to bude takový zahřívací kolo před bosem, ten už byl jako fakt těžký. Tak pojďme se rozehrát, sehrát s naším novým parťákem v týmu. Ale buli jsme vyhráli. Ale náš parťák tam teda pěkně projel Ember. Zatím si tam dělá, co chce, je velice, velice platný hráč. Podívejte na to, jak hraje, nahrál pěkně McShegimu ten, ale bohužel už byl blízko u brankáře a neměl čas na zakončení. Ty krávo, tak teď to zachránil McShegi, který ho tam sestřelil jeden z domácích, ale bacha, teď nás motaj, my se nemůžeme dostat puku absolutně a natož z pásma. Teď je to velký tlak od domácích, ale nedostali se pořádně ke střele, ale tlak to byl obrovský. A tady Ember v akci a bohužel neskoroval, ale zatím se mi jeví jako strašně dobrý hráč. McShegi Ember, to bude naše duo. Krásná nahrávka, ale bohužel u nás byl rychle soupeř, takže nás nenechal vystřelit. Krásný tělo a pojď. Dorážka, musíte tam hrát tvrdě před tou bránou. Bacha na unik, couvej. Výborně zachytil nahrávku. Krásný obranný zákrok. A teď se dostáváme do akce. Bohužel, bez úspěchu. Ale šance tam byla. A akce pro Embra. Ještě nahrávám McShegimu, ale McShegi bohužel taky neskoroval. Zatím je to 0-0 a bude nám končit za chvíli první třetina. Chtělo by to dát ještě jeden rychlej gol do konce třetiny. Míchačka, ale bohužel nám to vypích na poslední chvíli. Střílíme od obrany, budeme hrát na teč, budeme hrát s obránci, aby tam byla šance teče. Ale teď hlavně nedostat, když půjdeme do šatny, to by byla veliká škoda. Ještě vystřelíme od půlky a netrefili jsme ani branku. Už samozřejmě nebyl čas, takže tam nebylo na co čekat a zkusili jsme to tam vypumalit od prostředka. Na střele vedeme 8-3, ale bohužel na gól je to stále 0-0. Máme tady poslední třetinu utkání a chtělo by to samozřejmě zvítězit, aby jsme nešli třeba do overtimeu. Hele, a teď tady u něj krásně! Ember se dostává do úniku, klička! A není to gól, ale stále na puku, bohužel teď už ho ztratil. Zatlačíme ho do rohu, tam ho sundáme, tak to nám nevyšlo, ale plán to byl jasný. Golman hlavně drž, Kyle, zdravím tě Kyle, vítej na našich sportovních hrách McShegi! A bohužel neskoduje, hrajeme s obráncema, no tak to byla krásná střela do rohu. Stále bojujeme o útočné pásmo, bohužel teď se dostávají do přičíslení.
Hlavně ta obrana, ta nám skřípe nejvíc. A i když teďka ten útok zatím taky jsme nedokázali proměnit. Ember bohužel nás rozhodil natolik, že střela už neproběhla. Máme tady McShaggyho. Ale hrem s obrancem, krásně se najel, ale bohužel sundal soupeře. Soupeř padá do střel, hraje velice, velice obětavě. Zbývá nám posledních 50 sekund do konce zápasu. My bychom potřebovali skórovat, aby fakt to nešlo do prodloužení. To už by byla samozřejmě náhlá smrt a kdo by dostal góla, tak by prohrál, což by se nám mohlo stát velice lehce. Po této akci už jsme mohli málem prohrávat. Ale Ember teď jde do akce s McShaggym. Bohužel, tahle kombinace nekončí golem. I když byla velice pěkná. Hle, na teč jsme nahodili, pěkná, ale bohužel i teč nevyšla. Výborně zachytil náš obránce, ale počkej, my tady máme McShaggyho vepředu. Ještě nahrajem, bohužel nám to nevyšlo, já jsem chtěl až na beka, on nahrál teda na to přede mnou, což bylo nemilé. Wow, drž golman, drž, máme 10 sekund, teď nechcete dostat gola 10 sekund před koncem, ale chcete ho dát a to bohužel nevychází. Stále bojujem, pojď za branou, střílej. Nevymanili jsme se z toho. A bude tady, dámy a pánové, prodloužení, takže to bude velice napínavé, protože samozřejmě teď už to je, kdo dá gol, tak vyhrál. Takže se může stát, že vypadneme hned při prvním zápasu, což bychom nechtěli. Poprvé jsme se dostali k bossovi, tak by byla škoda teď se aspoň k němu nedostat. Musíme hrát zodpovědně, hlavně dozadu. Ne takhle, tohle neříkám zodpovědnost a je to všudu do Kilmore, nás prostě kill, takže nás v podstatě zabil. Tak to je veliká škoda. To je veliká škoda a vypadáváme teď velice rychle z tohohle šampionátu a končíme v prvním kole, kdy nás usmrtili v prodloužení tady tyhle palice. Ty bláho. Bychom měli být lepší, když mám, ale tady Kraken nám Disco Dance dal, ale stejně nám to nepomohlo. To je veliká škoda. Tak měli jsme posilu, která byla dobrá, ale nedokázala skórovat. Huha, no tak to roguelike bude to velice těžké, získali jsme aspoň nějaký prachy, můžeme si koupit, máme 7, takže si nemůžeme koupit nic, ale teď si nebudeme koupit hráče, pak až budeme mít prachy, koupíme si nějaké vylepšení. Tak, co si vybereme teď, zkusíme ten dislike. Hele, tak vememe si ty, co jsme ještě neměli, tohle jsme měli, tak teď zkusíme tady borce, který má naprosto přesnou střelu, 80 accurity. To by mohlo být taky velice zajímavý. Máme do Kilmore, který nás vlastně popravil v podstatě v tomhletom zápase a rozhodl v overtimeu, ale proti nám. Goalie dances, opponent dance with their goal teaser make save, že začne tancovat a tím pádem ho rozhodím, nebo co? Zkusíme tohle. Tak, máme tu první den a teďka hrajeme na ten jeden gol, to jsme teda zvládli poprvé, ale další jsme nezvládli. Tak jdeme na to, já jsem si napít, jak tady docela hulákám, tak vysklo v krku, ale je to bomba teda. Nestíhám rozhodčí, nestíhám. Fakt je to strašně příjemný náhraní, jako to ovládání. Čekal jsem, že to bude takový jako horší, ale je to příjemný. Tak, jdeme do akce, máme tady tohohle našeho novýho přesného borečka. A ten tam hned krásně dvakrát utočil. Tyhle, co ten vychytá všechno, viděli jste, kolik teď toho chytl? To není možný, kolik ten toho teď vychytal. Ty krása, ten tady má snad 10 zákroků během chvilky. Ale tady McShaggy to posílá pod výko, tak tohle byl neuvěřitelný tlak, který využíváme, ale to musíte uznat, že tady to bylo hodně natlakovaný a tady to golem smrdělo každou střelu, protože soupeř byl pod velikým tlakem a pěkně pod výko McShaggy. Nádherný gól, tlak jsme využili, tomuhle říkám tlak a takhle musíme hrát i ten další zápas. Musíme tlačit, musíme do nich bušit, musíme dávat ty góly, aby jsme zvítězili.
Ale získáváme nějaký peníz, získáváme 3 peníze, což je taky pecka. A pokračujeme v naší krasojízdě. Vidíte na 8-0 na střely. Ty si ani neprdli, to byl absolutní tlak. Ale puk slowdownu midshot. Nebo plus 5 přesnost. Po vyhraném to si dám. To je dobré. Tak, teď dáme trénink, dáme si, tady jsme prvé získali totiž novou hokejku, získali jsme, jo, akorát, že tady jsou teda i zápory, no, to bohužel, vod, to je Stu Štimpl. Hele, vybral si to Štimpla, získal plus 30 checking, ale minus 10 speed, anebo 25 speed minus checking. Já teď nevím, jestli je to obránce, nebo co to je, Štimpl. Hele, Štimpl je pravý obránce, ale on už má teď speed 18, což je strašně málo. Takže já mu zvýším spíš rychlost a snížím mu checking, i když checking na obranu taky potřebujete, no. Ale furt je to... Hele, ale že jo, když vás objede, tak vám checking je k ničemu. Dáme si speed. Jo, ale počkej, počkej, teď nás čeká jiný super, čekají nás ty hovna. Nebo meatballs, masový koule, já nevím, co to je. Asi masový koule, ne? Meatballs. Takže masový kouličky musíme teď porazit. S tím a to minule byl taky napínavý zápas. Doufám, že teď opět nevypadneme a potvrdíme naši formu z prvního zápasu, který jsme teď jako brutálně útočili, že super si ani nevystřelil na branku. Ale akce, krásná, krásná souhra. Krásná souhra, ale střela teda nic moc. Ale jinak souhra to byla pěkná. Hlavně nezapomínat na tu obranu, nezapomínat hrát zodpovědně, protože to nás vždycky stojí cenný body. Bacha na to, čeká nám tady jeden chlapák na modrý. Ty krása, takhle byl pěkná souhra, krásná střela, pěkně po zemi, na teč, nad beton, krásně to mířilo. Ty vole, tak to nám mu pěkně sundal. To je tyba, tak to byla nádherná nahrávka od soupeře, teda to zas musím uznat i krásný akce soupeřů, který občas předvedou. To rozhodně bylo pěkný, ale teď jsme vybojovali puk. Vybojovali jsme puk, máme tady poslední minutu třetiny. Je, tak tohle mi nevyšlo a... Ale dobrý, naštěstí gol nedal, ale jinak by to byl zase opět velký námaz. Hrajeme si tam s pukem na modrý, což je prostě chyba. Tak, jsme v držení puku. Ale zatím teda musím říct, že soupeř nás tady docela mele. Do pořádné akce jsme se nedostali. Možná teď. Teď jsme se dostali a je to hned gól naše posila. Kelvin Dort, McShaggy a Štimpl si připisují nahrávky. Dostali jsme se poprvé do nějaký větší šance, ale hned jsme ji dokázali zužitkovat. Tady krásná klička na beka, ještě na golmana, dorážka do prázdné brány. Tak, minule jsme to měli 0-0, v overtime jsme dostali na 1-0, teď jsme konečně skorovali po delší době a teď je důležité hlavně nedostat. Ale náš nový hráč teďka ukázal, co v něm je. Teď ještě přihrává McShaggy mu. Ale bacha na to, na unik 6 sekund před koncem, nechcete dostat gól. Nechcete a nedostaneme. Wow, on dal břevno, to už byl konec třetiny, tak jsem ji tam jen tak poslal od půlky hřiště a trefili jsme krásně nad rameno břevno, ale vidíte, že na střely nás drtí 10-4, takže opravdu tenhle zápas jsou naopak oni lepší, ale prohrávají 1-0. My jsme to tak měli v podstatě minulý zápas, že jsme byli lepší a prohráli jsme v overtimeu 1-0, teď je to zatím naopak, což nám ale vyhovuje. Ne, už chtělo by to samozřejmě zlepšit tu hru, ale důležitý je to skore a na to vedeme. Na to, kdo je lepší, se nehraje, hraje se na to, kdo dal víc gólů. A teď máme tady akci a Kelvin Dort skóruje po druhé, opět z dorážky. Nahrávku si připisují Weiner a nevím, kdo ten druhý byl, toho jsem nestihl. Ale podívejte na tu akci, krásná nahrávka, střela a backendová dorážka, pěkně do víka. Sedlo mu to na tu hokejku a dokázal prostřelit golmána. Tak, dostáváme se do vedení 2-0, což je velice příjemný, protože se hrajeme dvě třetiny a zbývají nám dokonce dvě minuty, ale bacha na to, aby nám hned nesnížili.
To by byla škoda, teď máme příjemný náskok a chtělo by ho to udržet co nejdéle, ať jsme v klidu. Tak, krásně zachytil přihrávku náš back a krásně do akce a do protivky šelší dorážka. Ale golman drží, tak tohle byla ale opravdu krásná akce. Wow, tak tohle stálo za to, bohužel to neskončilo golem, ale to by byla krásná gólová akce. Že bychom ji viděli pěkně z opáčka, to jsme bohužel neviděli. Tak se pokusíme o další krásnou akci. Teď ale golman podržel, bylo tam moc soupeřů, takže se vhazuje u nás pásmu. Pěkně nabeká, ten hází krásnou žabičku dopředu, icing to nebude, takže napadáme tvrdě. Ale pozor na to, čeká tady jeden. Dobrý, srazili jsme ho, takže nejsou v přečíslení. Ale teď se vyhodili sami z pásma v podstatě, což nám vyhovuje, čas hraje pro nás. Krásná akce, tak tohle bylo neskutečný a Irwin Wiener skóruje po krásný akci s Dordem. Takže naše nová postava dal 2 góly, 1 nahrávku a opravdu exceluje v tomto zápase. Podívejte na tu souhru těchto 2 borců tam, zpátky a pěkně vymíchali jak v obranu, tak golmána. Tak tohle byla opět nádherná akce a máme tady skóre 3-0, takže to vypadá na pohodlné vítězství. Přece v této třetině jsme lepší v této třetině, v první ne, ale v této rozhodně dominujeme. A potvrdili jsme to i přidanými 2 goly. Teď krásná nahrávka od golmana. Krásná akce! Bohužel, teda bezgolová. Nahození. Tak, ale podívejte, a držíme protivníka u nich v pásmu. Tak to je pro nás dobrý, protože 20 sekund dokonce. Nevěřím, že by nám chtěli dát už 3 goly, to už je prostě moc. Ještě si tady vypálíme a krásné břevno od Dorda. Dort je opravdu dobrý střelec, ta přesnost tam jde vidět, ale ještě pěkně jsme ještě snudali, samozřejmě na závěr nahodíme, protože už je konec, nemá cenu se pokoušet o další akci. A dámy a pánové, tentokrát vítězíme s masovými kuličkama a v poměru 3-0. Velice povedený zápas, dostáváme 5 penízků, takže jich máme momentálně 15. Výborná zpráva, teď bychom mohli dostat ještě nějaký ten artefakt. Change up, to je ten mid shot. Repels tupuk, to nevím co znamená úplně. Hele, disarm your opponent. Takže mu odrazíme možná tu hokejku, že jo? To bychom mohli dát nějakému backovi, Kilmorovi. Takže event nebo challenge? Event nebo challenge? Challenge je na ten jeden gól. Dáme event. Ale co jsme získali, je to dobrý, čeká nás další zápas. Top cheese, takže nás budeme hrát se Seirama. Mají pěkný drezy, top cheesky. Jo, podívejte, jakou my jsme získali brankářskou masku. My jsme získali na brankářskou masku, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, říkám ho tady každou chvilky, McShaggy. Tak minule měl šermířskou masku, rytířskou, tentokrát má golmánskou masku. Teď se ho rozhodně s nikým nespletem. Podívejte, McShaggy hned tam útočí s novou helmou. Bacha na Seiry, s těma jsme ještě nehráli, nevíme, co od nich čekat. Pěkně mířil na břevínko, ale bohužel, golman to vytáhl tu vyrážečku. Tady tohohle neznáme, toho Brejluna známe samozřejmě, toho jsme měli minule, ten je rozhodně dobrý. Ale teď se dostáváme, škoda, že nám to vypích, to byla veliká škoda. Myslel jsem, že zabrzdím a pošlu mu tam kolem nohy střelu, že by golman tolik neviděl. Bohužel mi to úplně nevyšlo. Ale teď krásně namazal protivníka, podívejte se, jak mi namazal, že se dostávám do samostatného úniku. Ale nestihl jsem vystřelit, bohužel už mě dojížděli. Ale teď krásně vybojovaný puk. Na vyrážečku zkusil, ale bohužel. Ale vypadá to, že jsme mohli skorovat. Můžem vždycky, ale bohužel. Mark Scarpone, teď se dostali do úniku a skorujou v protiútoku. A
dostávají se do vedení 1-0. To je velice nemilé, podívejte na to. Krásná akce. A golman neměl sebe menší šanci. Tak, byli jsme prohráli. Tyva, tyčka. Bacha na to, nechceme vypadnout, musíme se snažit ještě skorovat, akce! A je tady gól, Calvin Dor snižuje, vyrovnává na 1-1. To je náš tahoun tohohle týmu, opravdu se mu daří, boduje ve všech zápasech a je to hvězda, která dokáže proměnit své šance. Ten jeho účest to samozřejmě jenom potvrzuje, že je to borec jako svině. Tak hlavně hned nedostat, když jsme krásně vyrovnali a zápas začíná v podstatě od nuly, je to 1-1. Ale bacha teď na únik, ten jde sám. Ale dobrý golman si ho vybruslil, takže to bylo bez problému. Bacha na ty teče, před golmanem musí být čisto, tam to musíte prostě čistit. Krásně padl do střely, obětoval se. Za chvíli nám končí třetina, máme 8 sekund. Chtělo by to gol do šatny, škoda, že nestrefil, že nestřelil na vyrážečku, myslím si, že to by mohlo padnout. Bohužel to dal doprostřed branky, kde golman stál. Tak to vyčapal, ale byla to veliká šance, vyrovnaný 11-7 na střely, vyrovnaný zápas je vyrovnaný i na góly. Takže vidíte, že to rozhodně není lehká hra, což je ale dobře, teďka jsme měli šanci. O, teď nás probruslil, to ne, defenziva, kde jste? Braníte zuby, nechty. Hlavně nesmíme dostat gol, ať zase nedotahujem. Protože to je velice nepříjemný. Samozřejmě pak už je stres, jak se čas krátí. Tak je to horší a horší. Škoda, že nám nenamazal. Pěkně jsem tam čekal před prázdnou bránou. Dobrý den, Martine. Dobrý den, vítej na našem sportovním utkání, kde hrajeme proti Seirům. Za stavu 1-1 při druhé třetině, kdy se hraje teda na dvě třetiny, takže to je poslední třetina. Velice vyrovnaný zápas, teď nám tady ujíždí rychle tělo na tělo, nenechte tam žádného volného hráče. Pojď. Teď bohužel tuhle tu třetinu my jsme se nedostali absolutně do žádný akce, soupeř nás teď přehrává a teď to jde vidět, protože zvyšuje na 2-1 a Mark Scarpou nám dává druhý gól. To je velice nemilé, protože zbývá minuta do konce zápasu a my prohráváme 2-1. Vypadá to s námi opět velice zle. Ale jakož to je roguelike hra, tak pokud prohrajeme, naše cesta za snem končí. Ale Bully jsme zvládli, teď jsme se dostali do přečíslení. Bohužel jsme... Na beka a střel z vole, krásná střela, akorát že úplně do hajzlu, ale to nevadí, byla dobrá, byla tvrdá, byla dobrá, jen trefit branku. Tak, teď jsme rozhodili soupeře, výborně náš golman, pojď nahraj, dostaneme se do útoku, pojď, Dorde, ty seš naše hvězda, ty musíš prostě snížit. Hrá se na dvě třetiny, ale teďka jo, oni tady jsou různý zápasy, různý challenge, tenhle aktuálně je na dvě třetiny, jinak pak, když hraješ proti bossovi, tak to je klasicky na tři třetiny. A to byl teda hodně napínavý zápas, to kdybys tady byl, tak by ses pochcal. Protože to furt bylo o jeden gól, hráli jsme proti rozhodčím a oni nám pak ty hajzlové neuznali gól. A tady poslední šance a vypadá to s námi velice bledě, že z tohohle turnaje opět vypadneme. Takže dámy a panové, vidíte, že hrajeme po třetí a poprvé jsme se dostali až k bossovi a teďka dvakrát za sebou ani prd. To potom nejsou třetiny, no to je pravda. Tak poločas, to dva poločasy. A i když na středu jsme vyhráli 17-3, bohužel jsme prostě prohráli. Fuha, ale velice napínavé zápasy. Tak ještě, že jsem tu nebyl, no rozhodčí nás prostě zařízli. To byl samý pruhovaný. Jak ten, co pískal, tak ty, co hráli proti nám a prostě neuznali nám gol, to bylo prostě neskutečný. Tak, náš kovář, ale musíme si něco vylepšit, ať se dostaneme aspoň k tomu bossovi. Skill nebo atributy?
Na ty atributy, že jo? Hele, speed, když se přidáme, ten bude fajn. Ale přidali jsme to jen tomu jednomu hráčovi, že jo? Tak jdeme do toho, koho si dáme teď jako hvězdu. Zkusíme někoho, koho jsme třeba ještě neměli, pokud dostaneme na výběr. Head Smasher. Dáme Head Smashera. Tak, McShaggy, Combo, Bráchu, Cam Ember a Willy Bry, hele, toho jsme neměli, ten hrál teďka proti nám, zvítězili, takže si zkusíme tady našeho černého kluka a budeme mít jakže se jmenuje, Bráje. Hele, Carlos Chicos, to mi připomíná Chrisa Chelios, ten jeho výraz. To bude prostě Chris Chelios. Tak, co si tady dáme? The referee will body check the opposite most of the time. Angus will gain double benefit from resting a camp. Your bench plus 26 accurity, hele. Tak, tady je boss, kam jsme se dostali a bohužel jsme tam vypadli. Tak jdeme na challenge proti Spartanům. Tady to je challenge zase, Martine, na první gol, takže kdo dá první gol vítězí, tato challenge bývá většinou rychlá. A uvidíme, jak se nám zadaří teď, doufám, že hned nevypadnem. Ale většinou tady tyhle první ty jsou slabý, takže jsme zatím se nestalo, že jsme prohráli, ale všechno může být jednou poprvý. Tvrdá hra na manťáku, ale získal soupeř puk, což není milé. Ale dobrý, vybojovali jsme ho zpátky, hele. Tenhle je teda hodně pomalej. A tak, zkusil tam jen takovou pumeleničku vyslat na betony. Tak, pojď, napadej, nějaký forechecking. Je, škoda, myslel jsem, že nám namaže. A tady náš nováček fakci, bohužel doprostřed branky, to byla teda střela. Rozhodně by si zasloužila trošku lepší míření, ale už jsem tam viděl, že prohrajem hned první hru. To by bylo opravdu velice špatný, to se nám ještě nestalo a nerad bych, aby se nám to stalo právě teď. Fanoušci fandí samozřejmě domácímu týmu, což my nejsme. A teď tady máme přičíslení. A ten už byl hodně fůlu, ale i přesto padla tyčka, spíš z boku, ale padla. A takhle dlouho jsme snad nehráli tenhle ten první zápas, ale vidíte, že prostě když se nedaří dát toho gola, tak... Ale teď jak chce! Ten střílí furt do prostřed branky, ten zatím se mu nedaří úplně moc mířit. Pojď šlapej na ty nohy, šlapej, opruzuj brankáře. Ty vole, já jsem ho netrefil. A je to v prdeli. Tyve, nesmíš se dostat z té pozabranky s tím pukem, výborně. A tady krásné, joj, to co chybělo milimetry a on to vytáhl z brankový čáry. No to snad ne. Krásný bodyček teď. Obranej zákrok a dostáváme se díky tomu i do akce, do přečíslení. Klička a nádherně podvíko Willy Bry rozhoduje v tomhle úniku, kdy ho Lauder krásně vyslal do samostatného úniku po tom, co tam složil nepřítele. Tady vidíte ten bodyček, krásná nahrávka tady, zbavili jsme se obráncu a tady už klička pěkně a podvíko zavěšení na lapačku a naše nová hvězda týmu zavěšuje a vyhráváme tento duel 1-0. Kovové hokejky, toto bude nějaká variace Blood Bowl. Je to jako roguelike, je to arkáda, máš tady různý skilly a tak, ale hraje se to velice příjemně, ten hokej. A konečně nějaký hokej na PCčko. Samozřejmě bych si zahrál radši klasický NHL-ko, ale i toto je super. Ale pozadu rychlost plus pade. Hele, můžu bodyček, když mám puk dát. Tak to je dobrý, to se mi líbí. To se mi rozhodně líbí a musím vybrat, komu to dám. Kdo je rychlej? No dám to tady, hele, dám to Bryovi. Protože ten je rychlejší jak McShaggy. Tak dáme odpočinek teďka, zkusíme schválnit druhou. Dáme všechny, ať se nám trošku zlepší a budeme hrát opět proti číslům, který nás prve vyklepli. Tentokrát musíme vyklepnout my je.
Tak jdeme na ně. Musíme jim oplatit tu porážku z minule. Protože to nebylo normální. Takhle nás vyklepnout. Tak na dvě periody se hraje. Pojď, musíme vyhrát tu buli. Pěkně, pěkně, to se nám teď povedlo. Zpátečka. Oh, to bylo, co chybělo na tu dorážku. Málem se dostal k puku McShaggy, ale nedostal. Málem, ale ne. Ty vole, co tohle bylo? Tohle bylo ale krásný odraz. A hele, teď se dostáváme do úniku. A opět Willy Bry se dostal po Čikosově nahrávce do úniku. A opět skoruje na tu lapačku. Zase golmana vymíchal, tak tohle bylo krásný. Podívejte na tu nahrávku za beka. Míchačka do backendu, vypadalo to, že půjdu do backendu, ale stál jsem to na forehand a hodil jsem mu to tam. Willy je Skandinávec už od pohledu, přesně tak. Moje řeč. Ale podívejte, jak drží. Dva soupeři ho narážejí, ale stále je na nohou a puk má na hokejce. Tak, pojďme hlavně, pěkný obranný zákrok. Bry skoroval, může si dát druhý gol, ale pozor na tu obranu, ať nám to hned nesrovnají. Ale Bry jde do dalšího úniku. Ale bohužel golman teď nám to vypíchl. Ale tam se zase kvorozočil, což nám pomohlo, že jsme se stihli vrátit. Ale Abra jde do dalšího úniku. Zkusil teď na backhand, protože do forehandu by nejspíš dostal bodyček. Ale Braj teda vytvoří si tu šanci. Ale je pravda, že samozřejmě naši parťáci ho krásně vysílají do těch úniků. Zkusil na lapačku střelu, protože golman neviděl, měl tam svého bránícího hráče. Ale i tak nás vyčapal. Teď nám sestřelili McShaggyho. Teď nám sestřelili Braje. Teď nám se střelili opět McShaggyho, tomu říkám oddanost týmu, padat do střel hlava nehlava, prostě za každou cenu, bejtě riskovat zranění, ale nedostat hlavně gól. Ta bacha na to, nesmí dostat do konce třetiny, 6 sekund to by byla škoda, ještě tam krásně pošli tvrdou střelu a teďka už si myslím, že tuhle tu třetinu rozhodně uhájíme s náskokem 1-0 po úniku Willa Brye, který skóroval a vedeme 1-0. Co jsme vedli prvé a nakonec jsme prohráli, takže rozhodně to nic neznamená a musíme pořád se snažit a hlavně hrát zodpovědně do té obrany. Ne takhle, že si tady dělá co chce. A pojď Brye, šlapej. Bohužel klička do hráče, to nemohlo skončit jinak než takhle. A málem to skončilo i průserem, že z toho byl gól, ale naštěstí náš golman nás tuhle tu chvíli podržel a krásně dovíká Carlos Chicos. Takže a zvyšujeme na 2-0. Ale Chico střílí přes obránce, golman se táhl trošku na tu vyrážečku, viděl jsem tam to místo, tak jsem mu ji tam poslal pod víko a vyšlo to. Chico zde opět do akce. Bohužel nevyšlo. A Bry? Chicos. Nahrává na modrou. Tam krásně přeblusuje, střílí. Ale bohužel nějaký hráč to tam sráží tu střelu. Teď bacha na únik samostatný, ale dobrý. Ubránili jsme to. Ale soupeř je pořád na puku. Pořád je na puku, musíme hrát. Tak, Bry teďka uklidňuje hru, potahává. Hele, Chicos zatahuje do útočného pásma, dostává se do přičíslení, nahrává McShaggy mu, ale McShaggy doprostřed branky, takže to nemohlo skončit gólem. Ale teďka naštěstí náš obránce zpomalil útok soupeřů. Ale teď se možná dostaneme do samostatného úniku. Oh, to je škoda, že jsme to nedotáhli tu kličku do konce, protože to by byl jasný gól. Tam už scházela jen prázdná branka, ale tady ještě akce, opět Bry v akci. Krásně jsme udrželi modrou. Bry nahrává. Chico střílí, ale brankář soupeře prostě chytá. Čape jako bůh, ale dvakrát jsme dokázali překonat. Teď Bry položil život za náš tým.
A tady opět McShaggy položil život za náš tým a vidíte, že naši hráči se opravdu obětujou a chcou vyhrát tenhle zápas. Opravdu chtějí. Tak a teď akce. Ještě jsme mohli zvýšit na 3-0, kde už by to bylo samozřejmě rozhodlý, ale myslím si, že v tuhle tu chvíli už je rozhodlo maximálně sníží, ale držíme nulu. Dámy a pánové, a vítězíme v tomto utkání 2-0 proti Chiefsům. Snědli jsme jako pěknýho sejra. Tak určitě, kam tam dáme to srdíčko, tak to půjde. Přesně tak, a kluci teď do toho srdíčko dali, položili fakt život, skákali tam do těch střel, i když nemají helmy. Takže není co vytnout, 16-6 na střeli, rozhodně jsme v tomhle utkání dominovali. Tak, co si dáme teď? Že knockoutujeme nepřítele právě střelou, to se mi líbí. Komu bychom to mohli dát? Dáme to McShaggymu, protože ten má docela tvrdou ránu. Tak, co si vybereme teď? Event a nebo challenge? Dáme challenge, ale to je na ten jeden gol, takže tam je samozřejmě velký riziko, že vypadnete. Ale zas ty odměny jsou pak o to zajímavější. Mají pěkný drezy hlavně, já bych chtěl taky jiný drezy než tyhle ty hnusný bílý. Doufám, že si to pak budu muset moc změnit. Tak pojď po obránce, udrž tu modrou, pěkně. Tak jsem to měl na mysli, udrželý, ale teď zase musí chvátat do obrany. Oj. Jo, pěkně. Roztáhnem tu hru, hele, Braj se dostává do úniku. Hele, tenhle má nějakou pěknou fialovou hokejku. Teď mi tady něco vyskočilo, mně se to zešedlo, aha. Já jsem tady něco spustil ovladačem a nemůžu se toho zbavit, nějakou tabulku. Tak, dobrý už. A málem mě to stálo život v této hře, protože jsem nemohl hrát. Ale teď se dostal do úniku! McShaggy bohužel nedokázal střílet, ale Braj! A to je krásně, ukončil tenhle zápas Willy Braj, který nahrál mu čikos a tohle byla tvrdá střela a golman prostě nedošáhl na tu střelu a skoro jsme, podívejte se na tu tvrdou střelu z voleje, mlazgo tam a byl naprosto bez šance. Takže po 44 sekundách ukončíme tenhle zápas po gole Braje, který opravdu ten gol umí dát. Je to naše nová hvězda, získáváme 3 penízky, což se rozhodně hodí taky. A vidíte, teď dostaneme tady skvělou nějakou odměnu. Throw your stick forward when shooting. Že hodíte svoji hokejku, když střílíte. A nebo deflect the opponent shot. Hele, zeď. Možná to bychom mohli dát tady rozhodně v obráncům. Dáme to Kilmorovi, protože v té obraně trošku občas tápem, tak musíme vylepšovat i tu obranu. Tak a teď nás čekají masové kuličky. Masové kuličky jsou velice nepříjemné, jsou to pěkný svině, já doufám, že sežerem a vyhrajem. Tak opět hrajeme na 2/3. Doufám, že se dostaneme tentokrát i k bossovi. Tak jako poprvé. A Braj tomu jde naproti. Je, to je škoda, že ta dorážka nedopadla. Byl tam bránící hráč, který to zachytil. Ale Braj, čikos. A tyčka, ale taková boční, takže to nebyla zase až tak velká šance, ale nikdy nevíte, můžete tam padnout z jakéhokoliv fůlu. Teď jsem sundal svýho, cože? Bacha na to, hoši. Braj, narává čikosovi. Ale bohužel už se nedostal do zakončení. A McShaggy teďka minul svého soupeře a málem nám skoroval. McShaggy, čikos, Braj jde do úniku a je to gól. Braj se vynul bránícímu a i golmanovi a Willy Braj s čikosem. To je opravdu dvojka, která je velice sehraná. Podívejte na to, krásně McShaggy, tady čikos, Braj, tady nádherná klička na obránce. A pak hned pěkně střela pod lapačku. A vedeme 1-0, no tak to byla neuvěřitelná akce od našich hráčů a pěkně, hned jsme mohli zvýšit na 2-0. A bohužel teď jsme to, hodili do našeho pásma, kde ještě čekal soupeřův borec Braj, čikos Braj, wow, tohle je dvojka, ty jsou sehraný jako blázen.
Bryce Chikosem, to je neuvěřitelný, jak oni o sobě ví. Ví o sobě, dokážou si to hodit. Bryce Chikos, nahrává na beka, střílí McShegy, tvrdá střela, ale bohužel jsme neprostřelili brankářovi. Pojď, braň, musíme bránit. Pozor na to, vedeme jen 1-0. Nezapomínejte na to, kucí, hlavně obrana. Názvy těch stadionů jsou dobré, přesně tak, je to fakt vtipný, je to dobrý. Bryce Chikos! A opět tohle duo zvyšuje na 2-0. A Chikos dává gol po narávce Bryce. A vedeme s masovými kuličkama 2-0. Podívejte, opět Bryce, ten umí ty kličky. Nahrál Chikosovi, ten trefil hráče, ale pak dorážka už byla do prázdné brány. Ale ten Bryce, co dokáže udělat s tou obranou, dokáže se za ní dostat, dokáže udělat tu kličku. A 20 sekund do konce třetiny zvyšujeme na 2-0. Bryce jde ještě do akce. Bohužel už, ale bacha na to, ať nedostaneme 10 sekund před koncem gola, to by byla velká škoda, kdyby nám to soupeř ještě snížil. Bryce ještě stihne jednu akci, ale bohužel neskoroval, ale stihli jsme, a teď to vypadl puk do hlediště, takže tady máme jednu setinu před koncem, ale pěkně jsme ještě dohrali, McShegy se s tím nesere. Tento se valá umělý trávník a umělý trávník, jako je to dobrý, no. Fakt mě to baví, hele. Jsem si říkal, že taková blbost, že mě to třeba bavit nebude, ale je to fakt příjemný na hraní. A jsem zvědavý, že jsem, ty vole, tak tohle bylo dobrý. Ty challenge tam budou a ty výzvy, tak doufám, že se dostaneme co nejdál. Zatím jsme se dostali k prvnímu bossovi, nevím kolik jich tady je, nebo tak, je to furt přeběžný přístup. Ale u prvního bossa jsme vypadli, ale teď 3 dorážky a nedokázali jsme skórovat. Tak to je veliká škoda. Mohli jsme mít na 3-0, což už by bylo příjemné vedení. Ale teď zase obrovská šance. Soupeř už musí riskovat, musí do toho útoku. A samozřejmě ta obrana pak tápe. A my toho se snažíme využívat. Ale zatím je golman, je teď drží tuto třetinu, krásný bodyček od Kilmora. A Bryce hlede do akce, tento umí ty kličky s obráncem. Oh, už se nedostal před tu branku, ale opět obránce se ho zbavil úplně jak nůž máslem, když projede. Tak hele, McShegy, Chelios, nebo Chikos. A opět Chikos dává svůj druhý gol, McShegy třetí nahrávku a Bryce svůj druhou nahrávku. Dostáváme se do klidného vedení 3-0 a myslím si, že tenhle zápas už je rozhodně rozhodnutý. Podívejte, jak nás netrefil. Tam, zpátky a golman prostě neměl šanci. Tohle bylo bez šance pro golmana. To by chytl opravdu jen zázrakem, protože to bylo přečíslení 2 na někoho. Takže tam byla rozhodně chyba obránce, který netrefil mého hráče a díky tomu jsme se dostali do přečíslení 2 na někoho. Tak, teď golman nám trošku nahodil Bryce, bohužel neudržel kotouč. A teď se dostávají do úniku, ještě můžu snížit, zdramatizovat tenhle zápas, ale to se jim naštěstí nedaří. Nechceme žádný drama, chceme pohodlně postoupit přes tenhle zápas s masovými kuličkama. A sežrat je jako mamut, nevím co, trávu. Ale Bryce se dostává do úniku a tak tohle byl krásný gól a do backendu klička. Bryce to je opravdu hvězda a ty nájezdy on, podívejte na to. Zase vymíchal v obránce a tady toho golmana pěkně si přibrzdil klička a pěkně backendem do víka. No není tohle nádhera. Takže to je snad naše největší zatím vítězství. Jo a koukám, když jsme dali na 4-0, tak to končí automaticky, už je to prostě deklasování soupeře, který prostě na to nemá to hrát dál. A vítězíme 4-0 po krásných akcích a samozřejmě po našem super hráči Bryovi, který opravdu umí. Wow. Hele, lobový pasy jsou dvakrát vyšší. To zní zajímavě, ty jsem teďka lobíky zkoušel dávat. Dáme challenge, tyjo, aby jsme nevypadli před bossem na challenge, to je na ten jeden gól. Nebo si radši odpočneme, ale tak si odpočneme, radši se dostaneme na toho bosse. Já bych nerad vypadl tady před bossem. A potrénujem checky.
Tak, dámy a pánové, po druhé se dostáváme k bossovi, což jsou tyhle oficiálové, jsou to prostě, a to už se hraje na 3/3, získáte artefakt, ale podívejte, hrajeme proti rozhodčím, oni nás minule zařízli, opravdu nás zařízli, protože jsme dali regulérní gól a oni nám ho neuznali, ty svině, a prohráli jsme 4-3 po úplně extrémně napínavém zápase, že vedli o 2 góly, my jsme snížili, pak jsme dokonce vyrovnali a pak nám neuznali gól, no nějak prostě furt se snižovalo. A nakonec to skončilo o jeden gol a ještě v poslední sekundě byla velká šance. Bohužel jsme neproměnili, takže nám chyběl ten neuznaný gol, takže bacha na to proti rozhodčím, jsou to velký svině. Musíme si na ně dávat veliký pozor a podívejte na tu, tady se ukážou naši hráči, náš Breylon. Tak a tady máme našeho McShaggyho Anguse. A tady máme Willy O'Brien, který je naší oporou a hvězdou v týmu. A podívejte se na tu bandu pruhovaných sviní, který nám budou škodit a budou hrát velice dobře, protože jsme už s nimi jednou hráli a jsou opravdu, opravdu dobrý. A ještě podvádějí. Pak s nima hráli tenhle rozhodčí, co tam hází ten puk parcham. Tak jdeme na to. První boss. A druhé utkání právě s bossem, doufám, že tentokrát dopadne jinak než to původní, i když to původní zase na druhou stranu bylo napínavý, bylo to opravdu zajímavý, bohužel ne skončilo v náš prospěch, ale teď tady máme Willy O'Brien, který samozřejmě umí s Chikosem a ty by mohli zatahat za tenhle zápas a dostat nás samozřejmě tam, kam chceme, a to na vrchol slávy a porazit tým rozočích. Ale pozor na tu střelu, opravdu mají tvrdý střely, mají opravdu všechno, jsou velice dobří. Takže to nebude rozhodně sranda. No a podívejte na to, už nás přečíslou zase 3-1. Chico, Braj se dostává do nikyu. A golman drží, takže se hází u nich. To nebylo zase, mají tak dresy, to je sranda, jo. Jsou to právě parchanti. Bacha, vidíš, jak do mě naráží ten jejich rozhodčí bez okejky před brankou? Protože oni mají v podstatě 6 hráčů, ve parchanti. Braj se vzal uniku! Nedostává. Parchan, takže ten bez okejky hraje s nima prostě, víš co, takže je to boss, no, je to boss, co od nich čekat, od sraček, a ještě nám neuznali gól minule. Tak, hlavně nedostat, prve jsme se dostali i do průsledu, že jsme prohrávali o 2 góly, to už bylo velice kritické, když jsme dokázali snížit, McShaggy! Pěkně na beka, který střílí, ale bohužel rána byla stečovaná. Ale bacha na to teď, bacha na to. A vidíš, jak ten rozhodčí to chytl rukou, vole. To chytl rukou zase ten rozhodčí, co nemá hrát. Chikos bohužel nedává, takže to jsou úplně podvodníci. To byla ruka, parchan, nahrávka rukou a ještě od rozhodčího, který nemá absolutně hrát. Ale prostě líbí se mi to, že to takhle i s váma vyjebává. Braj? Fakt ten rozhodčí blokuje, jo? Je to parchan. Je to fakt parchan. Prostě rozhodčí skorumpovaný nos. Pruhovaný sevině jsou to. Bačer teď chytal. A zase, vidíš, jak to hodil ten park. To je, proti tomu máš rád, když máš 6. hráče na ledě. Co píská? Jaký icing v životě? Tady icing nepíská, teď 3 sekundy před koncem pískneš icing, abys mohl ještě 3 nabrat. To jsou sil... Ty vole... Vidíš ty podvody, vole, jaký icing, tam žádný icing nebyl a ještě mi dají 3 sekundy před koncem góla. To je všudu tohleto. Mě snad omyjou, to jsou takový podvodníci, ty pruhovanci. 5 sekund před koncem, takhle dostat góla. To je neskutečný, zase po podvodu odpruhovaných. Tak jdeme na druhou třetinu, nastřelit 10-10, jinak to je vyrovnaný jako ten první zápas, ale na góly bohužel prohráváme i 1-0. Ale přitvrzuje, hra přitvrzuje opět,
Samozřejmě nám se to nelíbí, budeme hrát do těla tvrdě. Braiv teď ve veliké šanci. A podívej, jak to zas hodil na tu bránu, viděl s tou rukou. On to prostě veme do ruky a hodí to na bránu. Co to je za šmejda? Boha jeho. To je prostě přesilovka. To je přesilovka s parchantama. Prostě já tohle bosse nedokážu zdolat, vypadá to opět marně. Ale ještě nekončíme, ještě máme 2/3. Pojďte do akce, škoda, že Braj to nezachytl včas. Takhle to mají golman, takže už to mají opět. Musíme rád do těla, ať pocejtí, že to bude bolet, když budou podvádět. Braj, pěkně. Pěkně Braj. Braj se dostává do úniku! Ale už nedokázal, to bylo plán, no bylo, to bylo úplně jasný. A krásně střela po buli! Ale bohužel bez gólu. Tyve, chtělo by jim to někoho zranit, protože to, co předvádějí ty pruhováci. Ty vole, co to bylo za gól? Jaj, tak tohle byl takový polovlastňák, já jsem do něj drbil, jemu utekl puk a byl to gól. Tak tohle byl velice nešťastný gól a dostávají se do vedení 2-0, což pro nás, vidíte, to byl opravdu nešťastný gól a to nás posílá asi do kopru pro to vedení 2-0 zvrátit proti rozhodčím. To rozhodně není sranda, ale Braj. McShaggy. Dostáváme se trošku do tlaku konečně. Braj. Je, škoda, že netrefil dorážkou branku. Ale tohle už vypadá velice špatně. Protože bude konec druhé třetiny a prohráváme 2-0. Ale teď Braj jede na akci. Na Čikose. Čikos bohužel trefil lapačku brankáře. Teď bacha na únik. Dobré, golman podržel. A Braj se teď dostává do akce, backendovka. A Braj snižuje na 2-1, ještě to děláme zajímavým. A Braj opět ve svém úniku dokáže proměnit dvě šance a krásná backendová klička. Podívejte na tu náraku, ten pas nádherný. A opět se dostal mezi za beka a ještě vymíchal brankáře. Viděl, kdo ví, či by ten gol platil, či skoro, no neplatil, samozřejmě, že neplatil. Jsou to podvodníci. Teď nám sestřelili McShaggyho. McShaggy tam leží polomrtvej, ale zvedá se. 6 sekund, pojď ještě do úniku, 4 sekundy. Ty vede, by srovnal, to by bylo hustý, ale bohužel. Čeká nás poslední třetina, dámy a pánové, prohráváme 2-1 s rozhodčíma. Vidíte, 21-22 na střeli, opravdu velice napínavý zápas. Ale zatím v náš neprospěch a vypadá to, že po druhé vypadneme právě u bose pruhovaných. Což je nemilé. Braj, McShaggy. Bacha na to. Krásně teď získal kotouš náš obránce. Braj. Škoda. Ale Braj zachytil ještě rozehrávku. Ale teď do obrany spěchat. Nesmíme si dovolit další gól, a aby zvýšili náskok. Radši podržíme, než absolvovat špatnou rozehrávku. Bohužel byli jsme teda prohráli. Ale krásný tvrdý budiček nás poslal do toho, že se dostal. Ale zase jsem smáčkl nějaké tlačítko posrané a jo, dobrý. Nemáme moc času na vyrovnání, musíme opravdu se snažit. Čikos! Braj! A je to 2-2, dámy a panové. Billy Braj snižuje svým druhým gólem. A je to 2-2, Čikos si připisuje nahrávku. Tak to bylo úžasný a podívejte se na tu akci. Máme tady 2-2, takže stav je vyrovnaný. Wow, takže naskok, který měli 2-0, jsme teď stáhli.
a minutu a půl před koncem srovnáváme tenhle zápas na 2-2. Hlavně teď nedostat zase rychlýho góla, aby, a pojď, pojď do uniku, Brajde do uniku, dva na nikoho, bohužel to měl na backend, to se možná měl zkusit potáhat s Brajem. Mohli jsme mít šanci zvýšit na 3-2, bohužel nám to nevyšlo. Tak to bylo, co je, jaký gól? Ty vole, co to je za čítry? Ty vole, to byla tyčka a oni dají gól? Ty vole, ještě jak se směje, to jdi to do prdele, i diváci bučí, to není normální, ani to nezopakovali, protože to nebyl žádný gól, to je v prdeli, dámy a pánové, vidíte ty rozhodčí, jak podvádějí, jak proti tomu chcete hrát, oni dají tyčku a uznají to jako gól, i diváci bučeli, prostě nikdo tomu nevěřil, snad oni ani sami tomu nemohli věřit, ani to nezopakovali, protože samozřejmě by šlo vidět, že to gól žádnej nebyl. No tak tohle minutu před koncem prostě si tady dají gól, který absolutně není. Tak tohle teda neskutečný podvody v téhle lize. Ale opravdu neskutečný. Takže máme 29 sekund na to, aby jsme ještě něco udělali s tímhle skórem, ale nevěřím tomu, že za takovou chvilku my dokážeme tohleto dohnat. Hlavně když to doženeme, tak bez tak řekne neuznáno a jsme prdeli. Ach jo. To je fakt včudu, no. Poslední 4 sekundy, takže opět prohrajeme, zase pod vodem. No a teď už na 4-2, teď je bez šance. Ale zas díky podvodům rozhodčích. V oba zápasy jsme prohráli díky podvodům. Protože v životě tam to nemohl být gól. Tyčka a gól, tyhle, i diváci prostě bučí. No hrozná korupce v této lize. Vidíte, že rozhodčí můžou ovlivnit opravdu všechno. Takže nenechte si nakecat, že rozhodčí jsou spravedliví, nejsou. Pár chanti, jedny pruhování, takže nás opět vyklepli. Takže bohužel k bossovi jsme se opět nedokázali propasovat. Koš hřechu arena, čo čekáš, jako hodil to buli do druhého kruhu, jo jo, to taky no. To... Fakt jsou to sevinňáci. Tak, šopík. Máme aspoň 20, tak si můžeme něco vylepšit. Jdu tady koupit novou borku, koukej kolik má skillu, to má 3 skilly. 64 speed. Chloe Croquette. A nebo ty atributy vylepšit, ale můžu se změnit nějak hráče, nebo to je vyloženě právě jen tenhle. Hele, já mu vylepším asi speed, protože tenhle je docela pomalej. Za 15. Si říkám, jestli to jde vyhrát. No já tomu teda zatím taky jako moc nevěřím, že to jde vyhrát, protože to je fakt šílený, co předvádějí, hele. Tak, si teď, hele, neměli jsme ještě tuhle rychlou Kelly Jelly. Ona je teda špatná na checking, nikoho nesrazí, shot power 0, má shot power 0, takže ta neumí ani vystřelit a neví, co je střela. Ale speed 80, jo. Takže na nějaký zatáhnutí do pásma, tak by to bylo zase skvělý asi. Ale ještě jsme ji neměli, zkusíme Kelly Jelly. Ale máme Chikose, ten byl dobrý, Chapsticka a Benche. Gain 20 over, když referee je down, ale jaký referee, když hraješ proti bossovi, tam jsou referee všichni. Hele, a nebo tady, že vždycky vyhraju face-off, jo? Jestli to dobře chápu. Tak to se mi líbí, jestli vždycky vyhraju bully, tak to je fajn. Tak si dáme tu bully, hele.
Tak, uvidíme Kelly Jelly, jak bude rychlá, má 80 rychlost, nemá střelu, nemá narážení, to droboučká žena, ale ta rychlost si myslím, že zase bude jako vražedná a že na nějaký zatáhnutí do pásma nebo na přečíslení bude vynikající. Samozřejmě, když ji někdo bude stačit, aby se do toho přečíslení dostat, protože ona sama asi nezakončí se střelou nula. Hele, opět vyhráli jsme tu bully, máme teďka ten skill. Hele, Kelly, tyva, ta rychlá. Kelly Jelly. A gol? Není to gol. Rozočí upažuje. Gol to není. Ty vole, málo jsme dostali. Tady to je samozřejmě na jeden gol, takže se musíme snažit ne takhle, jak teď. Dejte to Kelly Jelly, tato podívejte, jak je rychlá. Absolutně nikdo nestačí, ale nemá žádnou střelu. No, to bude těžký dát gola, i když je rychlá. Ale musíme ji využít na zatáhnutí do pásma a samozřejmě pak to rozdat někomu, kdo umí zavěsit. Ale podívej na Kelly Jelly. Krásně tam musí nahrávat prostě takhle našim parťákům, který tu střelu mají. Kelly Jelly. McShaggy nedokázal zakončit. Ale teďka budu to tahat přes tu Kelly Jelly. Tady se to nabízí, jak je rychlá. Podívejte na to, ty obránci vůbec nestíhají. Kelly Jelly, ale neumí střílet, takže se sice dostane do úniku, ale musí nahrávat. I když samozřejmě zkusím to s ní někdy. Přesnost má 40 a shot 0, no, bohužel je to tak. Ale Kelly Jelly, McShaggy, na beka, krásná střela, McShaggy mohl dorazit. Krásno, na vyrážičku, ale bohužel to hráč tečoval předtím. Hlavně nedostat, ty vole, ať nevypadnu v prvním kole, to se mi ještě nestalo. A nerad bych, aby to bylo teď poprvé. Kelly Jelly, pojď. Kelly Jelly jde do úniku. To si tam dělá, co chce, tu v rychlosti. A máme tady vítězství Mark Bench po asistenci Kelly Jelly. Bude to rozhodně taky silný střelanek. Musíme ji využívat samozřejmě jinak než ty hvězdy doteď. Protože to nebude golová, ta bude hodně tu hru rozvíjet. Bude kreativní, díky té rychlosti se dokáže dostat na místa rychlejc a díky tomu hele, permanent plus 5 speed po vyhraným zápase. Což musíte vyhrát, jinak končíte, tak to se mi možná líbí, hele. Že budou mít všichni rychlost větší. Jo, počkej, já to musím někomu vybrat, aha. Kelly Jelly, že by měla tyhle rychlost 98,5. Ne, dáme to McShaggymu, aby jí stačil. Aby jí stačil a tím pádem měla někoho do dua. Tak dáme tentokrát Carlos Chicos, Angus Kelly Jelly. Jo, mám si vybrat, komu něco dám, ale nevím co. Tak Chicosovi. Nevím, co jsem mu dal. Tak Karel, jdeme na zápas, který bude trvat 2/3. A uvidíme, jak si povedeme. Tyvá, ty rozhodčí, to mě to nedá spát. Ale máme, vidíte, že tu buly vyhrají teď vždycky, to je dobrý atribut, si myslím, na tu buly. Ale Kelly Jelly, nevím, ale podívejte, jak je malička a dokonce teď ho sundala. Ale podívejte, jak je malička, oni ji nějak zmenšili, ne? To není možný. Nebo byla takhle malá, mně se nezdá, že byla až takhle malá. Podívejte na toho mrzáka malýho. Jo, počkej, já to mám teď dvě, aha. Jo, počkej, já tam mám teď dvě Kelly Jelly a ta jedna je menší, to je asi jak jsem nějaký ten event vzal. Tak místo v obránce, podívejte, já mám dvě Kelly Jelly a jedna ještě menší než ta druhá. Výborně. A ta je zrovna ve obraně, takže má narážení nula, no tak to nevím, jestli je ideální. Ty mi dvě Kelly Jelly, OK. Tak pojďme do té obrany, Kelly Jelly, braň to tam svým malým tělem. Ty vole, ale možná atributy zůstaly, jen zůstala ta postava menší, protože ta dokáže sundat ta ve obraně. Au. T
Tak drž, musíme se dostat do nějakého přečíslení. Tak teď je tady šance McShaggy. Chicos. Okamové holiače potřeby arena je za posledem z těch názvů. Jo, jako je to dobře udělané, je to zábavný. Líbí se mi tohle. Bohužel na zakončení už nemá... Oh, to si děláš srandu! Kdybych vystřelil o chvilku dřív, on možná dal gól od půlky. Ale podívejte na to, jak nás drtí 11-2 na střely. Jak mám ve obraně Kelly Jelly, je to fajn, akorát, že nikoho nedokáže zastavit. Takže to nebylo nejšťastnější, ten event. Můžete tam získat něco dobrýho, ale i něco špatného, no je to o náhodě. A tohle mi dobrý teda nepřijde. Ale teď se dostáváme aspoň do útoku. Chico? Kelly Jelly, ale vidíte, jak ona neumí vystřelit, tak to byla absolutně střela o ničem, i když střílela do prázdný brány, dá se říct. Takže tady mám dva nehitovací hráče teď, dva nestřílející hráče, takže to opravdu tohle si myslím, že vypadneme velice brzy, že nějakýmu bossovi nemáme ani šanci se dostat, protože podívejte na to, ta prostě gola dát nemůže. McShaggy. A je to gól, McShaggy teda skóruje. Angus dokázal prostřelit všechno, co mu stálo v cestě. Golman nic neviděl přes jeho obránce, což nám nahrálo do karet. Tak, krásně jsme se rozebrali hráče, takže tady nehrozilo Kelly Jelly. Ta je tak rychlá, že nestínu ani kličku udělat, ale teď krásná přihrávka. Krásná třeba podvíko, ale bohužel to nevyšlo. Teď bacha na střelu. A Kelly Jelly teď ujede, to je jasný, ale nevím, jestli dá góla. Krásná, zkusila v otočku, protože už nevím, co s ním mám dělat, protože střelu nemá absolutně. Té střela, tyve, jak nevím co, zkusíme přes celý. A to už byla druhá třetina, nebo teď bude? Byla druhá třetina, takže jsme vyhráli, dámy a pánové, 1-0 po šťastném gólu McShaggyho, který prostřelil všechno, co mu stálo v cestě. Ale nemyslím si, že nás čeká velký úspěch, protože říkám, dva nestřílející hráči, vidíte, že nás i nastřeli, rozdrtili 17-8. Hele, shot power plus 5. To si dám a dám to Kelly Jelly, no. Mám tady dvě Kelly Jelly, který to dám. A tahle má dokonce speed jen 55. Ale dám to ty lepší Kelly Jelly, hele, ta se dostává do úniku. Dáme zase event. Train Kelly Jelly, hele. Vytrainujeme Kelly Jelly. S tím musím dělat zabiják, když se dostanu do úniku, musím mít nějakou střelu, ať s ní dokážem i skórovat. Tak a čeká nás zápas proti komu, já jsem se ani nepodíval. Jo, se Sejrama budeme hrát. The Greater Good Arena. Kelly Jelly dává tyčku svojí první střelou v tomto zápase. Hele, já teď nepředpovídám, že se dostaneme daleko, díky tomu, že máme ty dvě postavy a ono to třeba bude úplně naopak. Že naopak budu překvapený. Ale jako rozhodně nemáme takový tlak, nedokážeme se vytvořit díky tomu, že nikdo nestráží. McShaggy teď ale málem bojuje stále o puk v rohu kluziště.
Ale ve obraně je úplně slaboučka. Tak, Chikos. Melibelly nebo Jellybelly, tak Melibelly. Melibelly taky. A koukejte na malou Jellybelly. Ale jako dobrá. Na tu rychlost a teď dává svůj první gol Kelly Jelly. Nakonec i přes svoji neschopnost střelby skóruje a díky úniku, protože rychle jako prase se dostáváme do vedení. 1-0. Backendem to tam poslal takovou žblabuňu, ale golmanovi to propadlo mezi betonem a vyrážečkou a nemusím se bát, hele, teď jsem ani buly nehrál a stejně jsme vyhráli, to je dobrý skill, to se mi teda líbí. A Kelly Jelly se dostává opět do úniku! Ale nedokázala zaskorovat. Ale Kelly Jelly opět v úniku. To je jako na tohle teda, na ty úniky je samozřejmě skvělá. A teď namazala McShaggy mu, ale McShaggy trefil první obránce, co stál před ním. A Jelly! Kelly Jelly dává svůj další gol, teď tam jezdí jak vítr a prostě vybuje veškerý puk a dává svůj druhý gol. Podívejte na ten pohyb, podívejte na ten pohyb, prostě neskutečný pohyb na těch bruslích a obránci absolutně nestíhají a opět šla do backendu, protože už jí to jednou vyšlo, tak to zkusila opět a vedeme 2-0. Kelly Jelly, Chico! 4 sekundy a máme konec první třetiny. Máme dobrý náskok 2-0, kdy tady úřaduje Kelly Jelly. Ještě se mi nepovedlo dát s nikým hat-trick, dámy a pánové. A Kelly Jelly má na to třetinu, aby dala hat-trick právě Seirum. Tak Kelly Jelly, fandíme ti. Pojď si dát svůj první hat-trick v historii mého hraní. Kelly Jelly! Bohužel zkoušela mezi nohy, mezi betony, ale nepovedlo se. Kelly Jelly! Pěkná střela na to, že má nula, to byla docela tvrdá. Ta jí vyšla krásně, krásný obraný zákrok. Hele, chlapci se nám dostali do formy. Kelly Jelly opět v akci, prostě chce ten hat-trick dát. Chce dát ten hat-trick, protože by byla první v historii. Tak, Mark Bench. Kelly Jelly, Mark Bench, Kelly Jelly! A tak to byla nádherná akce, tří náravek a Kelly Jelly dává svůj první hat-trick a vidíte kšeltovky na ledové ploše, protože to bylo fakt úžasná soda. Podívejte na to, jedna, druhá, třetí a pěkně golfákem a zakončuje svůj hat-trick a takhle to má být. Kšeltovky na ledě, vítejte v pekle. Myslím si, že rozhodčí se mají na co těšit, protože Kelly Jelly se dostává do formy a bude neuvěřitelně zlobit. A celý náš tým bude zlobit, protože podívejte, další úžasná akce. A Seirové jsou sejratý a vůbec jsou teď úplně mimo, ani se nedostanou ke střele. A Kelly Jelly opět se vyhla v obránci. A málem dala svůj čtvrtý gol, to je neuvěřitelný, dámy a pánové, neuvěřitelný, co tato malá šikovná hráčka na levém křídle dokáže. Podívejte, už je opět před brankářem. Nahrává druhé Kelly Jelly. A málem tam byla teč, která skončila v bráně. Teď pozor. A Kelly Jelly opět, hele, vymíchá si prostě, bohužel vypíchl teď, ale absolutní nestačí. Je to takový malý McDavid, který mu nikdo nestačí. Tak tohle přesně předvádí Kelly Jelly. A podívejte, Kelly Jelly zatahuje za branku, vybruslila zpoza branky, zkusila backendem překvapit brankáře, ale ten si hlídal tyčku. Takže bohužel. A blíží se nám konec třetiny a vypadá to na vítězství 3-0. Tak ještě jeden bodyček. Kelly Jelly malá a máme tady vítězství 3-0, výborně, tak hádám, ani nie, pravda, třikrát gól. Ano, ano. Je to tak, dámy a pane, 18 jsme nastřeli, absolutně jsme ovládli tenhle zápas.
Tak, co tady vyberem? Dáme si tady, když budu uznávat ty rozhodčí. Hele, budeme riskovat. Budeme riskovat a dáme tady challenge. Dáme tady challenge, takže dostaneme další vylepšení. Kdybychom dali ZZ, tak se jako vylepšíme, ale ten artefakt je rozhodně lepší. Takže dáme risk na jeden gol a pak už bychom šli na bose. Já jsem upřímně nečekal, že bychom se i mohli dostat k bosovi. Ale zatím teďka, no uvidím, ať to nezakřiknu, ale šance tam je. Ale teď pozor samozřejmě na soupeře. Pozor na to. Ale Kelly Jelly se dostává do líku! A Kelly Jelly opět rozhoduje. A dostáváme se opět do finále proti bosovi a rozhodčím. Podívejte, jak jim dokázala uniknout, prostě tady šlápne. Tak jí nestačí prostě absolutně nikdo. Golman se snažil vypíchnout, ale udělal jsem čas kličku a tím pádem už nebylo těžké zakončit. A vyplatilo se, protože získáme samozřejmě artefakt, který se nám bude rozhodně hodit proti rozhodčím, protože to jsou svině, jaký jste v životě neviděli. Nebo viděli jste, co dokážou udělat a co nám dělali ty předešlý hry. Tak, co si vyberem? Pitcher King, Permanently a Aftervik. Gain Agility. To je agilitku, agilitku a já to dám Kelly Jelly, hele. Agilitku Kelly Jelly dáme, ta bude prostě nabustěná. Takže to budeme všechno hrát přes Kelly Jelly a jdeme na tuhle bandu hnusných rozočí, který prostě jsou skorumpovaný, pískají si pro sebe, uznávají si góly, který nejsou, neuznávají góly, co ještě dělají, bully si hází jak chtějí, ale mám teďka ten skill, tak jsem zvědavý, jestli to dokážou podvíst ten skill, nebo když jsem měl ten skill, tak... Jestli opravdu tu bully vždy vyhraju. Podívejte se na náš tým, Kelly Jelly nejde ani vidět. Viděli jste ten kousek vlasu, jak je malá, tak to je zajímavý. Tady Angus McShaggy a druhá Kelly Jelly. Ta lepší Kelly Jelly. Tak, tady banda rozhodčích skorumpovaných, to už vidíte od pohledu, že to je jenom a jenom korupce. Hlavně tenhle ten hnusák Jadon Lanekous, nebo co to bylo? A hlavně ten, co hází tu buli, to je největší korupční šmejt. Ty vyhráli buli, vole. Takže rozhodčí podvádějí, vole. Ale Kelly Jelly se dostává k puku, ale to je tam malá Kelly Jelly. A velká Kelly Jelly hned dává tyčku. A Kelly Jelly nahrává a golman drží. Ale zatím se docela držíme v útočném pásmu, což je pro nás rozhodně dobře. Ale teď bacha na únik rozhodčích. Ale malá Kelly Jelly zachycuje. Kelly Jelly se dostává k puku. Nahrává! Krásný pás, ale golman opět vychytal. Good luck, děkuji, budeme ho potřebovat. Budeme ho rozhodně potřebovat s tím, ale krásně teď vybojoval puk! McShaggy nádherně vybojoval ten puk, bohužel jsme to nedokázali potrestat, ale rozhodně ta bojovnost, ta se upřít nedá. Ale Kelly Jelly teď nabere, našlápne. Bohužel nedostal se ke klice, ale co se píská? Nevím, co se pískalo, ale hazuje se u soupeřů, což nám vyhovuje. Kelly Jelly nahodila na branku, bohužel jen takovej žblabuňák. Proto a. Dan Hooks right a prohráváme 1-0. Vidíte, jak je to smolný, že teď jsme tlačili, měli jsme šance. Rozhodčí teď jednou ujedou a hned skorujou. Takže to bylo nešťastný, protože po tom, co jsme předváděli a hned prohráváme, tak prostě je to smolný. Kelly Jelly na puku. Krásná nahrávka, bohužel golman teda vychytal. Teď bychom potřebovali vyhrát bully. U nich v pásmu, bohužel, nepovedlo se. Ty vole, zase to ten rozhodčí chytl rukou. Ať jde do prdele, podvodník jeden. Kelly Jelly! O, co to bylo za faul? Od brankáře, co zas píská? Jo, zas píská icing. Jasně, vole, zas potřebuje nadržovat. Ty vole, vyhoďte to rozhodčího, vybučte ho. Ten tady nemá co dělat, podvodník jeden, podvodňácká.
Kelly Gillett zachytila nahrávku. Chelios, Kelly Belly. Nebo Jelly Belly, vole, já už nevím, Kelly Belly, vole, Jelly Belly. Oh. Kelly Gilly. Krásná akce celého útoku, bohužel to nekončí gólem, branka zdrží. Potřeboval jsem vyhrát Bully a hned to tam propasírovat, to se nám bohužel nedaří. Ty vole, ten dostal gole. Kelly Gilly, pojď na puku, ta je rychlá, ujíždí. To jsme měli do forehandu, protože golman stál na té tyčce. Tak, vyhraná bule, Kelly Gilly, nazve, ten tam skáče rybičku, golman. Ale i tak prostě nedokázali jsme dostat puk za bránu. Kelly Gilly, jde do nich, díku. Oh, tyčka. Kelly Gilly malá. Bohužel tohle je škoda, protože ten tlak máme. Myslím si, že v tomhle zápase jsme lepším týmem, ale i tak se nám zase ten rozhodčí, ať jde do hajzlu. Ale nedaří se nám skórovat a prohráváme taky 1-0, 7-6 na střely. Takhle podle toho to vypadá vyrovnaně. Opět vždycky teda ty statistiky jsou vyrovnaný s těma rozhodčíma, to nemůžu říct, že ne. Ale bohužel na ty góly prohrávám. Většinou teda i samozřejmě díky tomu, že nám nějaký neuznají nebo něco, nebo naopak si přiznají, který neplatil. Jelly Belly ten fuliku! A nedokázala zavěsit. Bohužel, ten zápas má smůlu a nedokáže proměnit své šance. Tyva, teď nám sestřelili našeho benče. A Kelly Jelly jde opět do uniku. Ale zase nic z toho. Prostě tolik samostatných úniků, ale nedokážeme je proměnit. Proč to nevzal? To, co já vychytal teď, to se nemohl stihnout přesunout. Bože. Ty vole, to jsou faulíři. Bojujte tam o ten puk, sakra. Co za spíska, já ty vole, icingy tady v životě nepískal. Teď tady píská každou chvíli pro ně, ale Kelly Gilly krásně vybojovala. Co zas vychytal, to není už normální, co on všechno chytne. Jak mám dát gola, když on chytne absolutně všechno? Jedna nula, druhá třetina bude končit. Tohle není dobrý, tohle není dobrý! Já je prostě neporazím, je to opravdu těžký porazit tyhle ty bastardy. Snažím se, co se dá, ale prostě nejde to a nejde to. Kelly Gilly! Tyčka! Mám spocený ruce, jak je to úplně napínavý. Kelly Gilly na puku! A doufám, že nestihnou dát gól teď do šatny. Dobrý. 1-0, poslední třetina nás čeká. 21-15, takže zvyšujeme náš tlak, zvyšujeme, ale bohužel se nám nedaří skorovat, takže už 21 střel bez toho, aniž bychom vstřelili gól. Tak, nemáme na co čekat, prostě potřebujeme dát nutně gól, teď bohužel Kelly Gilly dostala strom jako prase. Ale Kelly Gilly teď do důlniku! A ještě nahrává Chikosovi, který mu to napálil přímo do lapačky. Kelly Gilly!
Kelly Jelly stále na puku. Bohužel, prostě my tam ten puk nepropasírujeme. Já už nevím, co mám dělat, abych dal ten gól. Oh, malá Kelly Jelly teď schytala ránu dozad. Ale velká Kelly Jelly jde do útoku. A zase jsme prostě nedokázali proměnit tuhle obrovskou šanci. Kelly Jelly, dej góla! Chicos? Chicos? McShaggy, prostě já nedokážu proměnit ty obrovské šance. McShaggy, Jelly Belly, prostě Chicos, ale nedokážeme propasírovat ten puk za záda domácího golmána. Je krásná přihrávka na teč a stejně ne a ne dar gola. A tady zase opět jeden únik a je to gol. Nedostali se teď v podstatě ze třetiny, ale zase uniknou a dostávají se do vedení 2-0. Absolutně propadá v tomto zápase, kdy jsme lepším týmem. Troufám si říct, že jsme lepším týmem, což jsem zase v těch ostatních zápasech tak necítil, co jsme hráli s bossem, ale nedokážeme ten gol dát. Což je velká slabina tohohle finálního zápasu, že nedokážeme proměnit absolutně žádnou šanci. A zvyšuju na 3-0. Tady to bude debakl. Absolutní debakl. Hráči už jsou zklamaný, už se těší do kabiny, protože tenhle zápas jsme jednoduše nezvládli, ale můžou si teda, v tomhletom případě musím uznat, že si tato hráči můžou sami, protože těch šancí, co jsme měli a nedokážou proměnit absolutně žádnou, tak je tristní. To je opravdu tristní situace a za tohle si můžou pouze hráči. Posledních 5 sekund tohle utkání. Ale dali jsme aspoň jeden gól, takže to nebude s nulou. Pár sekund dokonce jsme dokázali skórovat po tomhle nahození na golmana. Jelly Belly a Chicos tady krásně obbruslil golmana a zavěsil do prázdné brány. Ale 2 sekundy do konce, to už je prostě pozdě, kdy jsme dostali tenhle impuls, že toho góla opravdu dát můžem. Bohužel i třetí fight s bossem končí velikým neúspěchem po prohře 3-1. .36-19 na střeli. Vidíte, jak jsme tlačili opravdu, protože 36 ku něco nastřeli a prohrát 3-1 je opravdu hodně tristní a malo jsme nedali ani toho gola, to jsme dali 2 sekundy před koncem, takže opravdu to byla naše smůla, to, co jsme teď předvedli. Tak, kolik je? Půl čtvrté, takže zkusíme poslední run a ukončíme ten stream, točím přes 2 hodiny, ono to utíká, protože mě to baví. Takže naposled vyzkoušíme. Máme 20 peněz. Já přemýšlím. Ale dobrý, že se takhle furt můžete vylepšovat, takže doufám, že jednou to prostě padne. Tak si vylepšíme tady atributy na tom našem hráči, který máte prostě furt. Rychlost buď za 20, ale dáme si ten shot power, vylepšíme si to pěkně na level 1 a přesnost, ale bereš zase Kelly, já nevím, jakože
Nevím, no, jako je skvělá, na ty uniky je skvělá, ale prostě... Teď, jak jsme měli ty dvě kelly, tak to byl úplně pruser. A ono je možný, že nám jí to ani nenabídne, jo? Uvidíme, co nám to nabídne, ty tři. Ale možná zkusím někoho jiného. Tak, máme si vybrat, co teď chcem. Ale bude tady Kelly Jelly, už vidím to maličký, že to je Kelly Jelly. Hele, Rory, jo, to s ním jsme hráli. Ten Willy Braille, ten byl dobrý, s tím jsme jako měli taky hodně úspěchu. Vememe Braille, hele. Ten Braille byl fakt fajn. Ale podívejte na to, jak nám to dalo ty tři, ty jsou strašně špatný. Mia Mental má 10 speed. Stuš Timple 19 speed, bože, co my to tam máme za lemply. Tak to nám hodilo teď velký lemply teda. To bude hodně, hodně těžký. Potřebujeme se dostat k tomu Krakenovi tam vzadu, ale bohužel zápasy napínavý, ale ne a ne se dostat tam, kam potřebujeme. A to je překonat rozhodčí. Tak, byli jsme vyhráli Braille hned fakt si. Braille se dostává za obranu a Braille ten to prostě umí. Willy Braille rozhoduje. Tohle je to, co od něj očekáváme a opět to ukazuje, že to je opravdu skvělý hráč. 1,70 na zádech a Willy Braille se to tady opět povodil tak, jak to umí a jak to známe z minulýho runu. Tak po 15 sekundách tuhle tu challenge vyhráváme. A vybereme si teď nějaký skill. Získáme plus 3 penízky, výborně. Tak, co si vemem? Throw stick, temporal gain 50 over, when knockdown. Spook slowdown mid shot, to jsem prvé nad tím přemýšlel. Dáme to Brajovi. Tak, nevím, jestli mám dát ten event, protože ten na minule udělal dvě čikos, nebo se tady zlepšíme prostě, hele, zlepšíme speed všem. A čekají nás masový kuličky, tak ty musíme samozřejmě rozemlít pořádně od základu. Aby z nich nezůstalo absolutně nic. McShaggy. A hned tady máme úvodní gól. Angus McShaggy dává gól masovým količkám po krásné akci. Tady si krásně vidíte, jak si McShaggy tam nabrustil. Tady otočka, backendová nahrávka pěkně. A golman si vjel až moc a nebylo těžké ho překonat. Takže tohle byl rychlej úvod. Po 10 sekundách se dostáváme do vedení 1-0. Braille. Braille, teď ve veliké šanci, ale byl moc blízko u golmana, takže mu vyprášil leda tak kožich. Braille. McShaggy málem ještě vybojoval puk na modré čáře. Krásný crosscheck. Samozřejmě to nebyl faul. Braille. McShaggy! A brankář vyráží do hlediště. Teď se dostal k puku v obránce, zkusil nahodit, ale puk se tam tak motal, skákal, ale nepropasírovali jsme ho až za bránu. Braille? Braille, o tak teďka!
bránící hráč zachránil na brankové čáře, protože golman už byl překonán, ale bohužel teda pro nás hráč zachytil a nebyl to tak gol. Krásný bodyček od našeho obránce. Braj! A do prázdný krásně golpákem zakončuje tuhle nádhernou akci a vedeme 2-0 s masovýma kuličkama. Podívejte se na to, tady krásně uvolnění a tady už na toho golpáka, jak se přivedl, mlazgo tam. Stále začíná šestřičáku, bohužel jsme opět hráli s rozočíma, ale opět nás vyklepli. Jelikož to je roguelike, tak musíš prostě vyhrát. Jinak začínáš od začátku, ale získáš vždycky nějaký bonus, získáš nějaký peníze, takže si můžeš vylepšovat, takže teoreticky se můžeš posouvat dál a dál. Jo, zvyšuje se mi skill pro hráčů, jako když vypadnu, tak právě získáváš peníze a to si můžeš zvyšovat, no. Takže teoreticky, když budu vypadávat často, tak jednou si je vylepším natolik, že už by měly být sakra dobrý. Ale doufám, že je porazíme. Braj na puku. Krásně hned uvolnění. Ale střela teda byla o ničem, přímo do brankáře. Krásně vybojovaný kotouč. McShaggy. Oh, já jsem myslel, že už to je v brance, on to přestřelil. Krásná teč, vystřelili jsme od modré čary s obráncem. Tak, McShaggy teď krásně zachránil tuhle akci. Braj! Nedokázal už se dostat, ale... Oh, to je škoda, to jsme mohli mít krásný přečíslení, dva na nikoho. Braj? Tak, tohle byla akce od soupeřů, ale ty vyhodili puk z pásma. Tak potom nemám zostavu, nech se ti vylepšuje. To není teda, že se vylepšují všichni, to si můžeš koupit to vylepšení a vylepšuje se to jen tomu hlavnímu hráči, který ho máš, což je McShaggy, jo, takže v podstatě vylepšuju jen tohohle hráče, teďka jak je na puku, tak jen tohohle vylepšuju. A který dal teď krásný břevínko. A teď nádherná akce a Angus McShaggy dává svůj druhý gól po narávce se Kausleta. A nebo si otvíráš nový ability a tak dále a tak dále. Ale podívejte na tuhle nádhernou akci a McShaggy dává svůj druhý gól. Tohle vypadá na jednoznačný vítězství s masovými kuličkama. Ty jsme si i minule namazali na salám a teď si je namažem asi opět. No a tak tohle byla opět neuvěřitelná akce. A vítězíme 4-0, takže soupeř to zabalí, protože takhle deklasovat soupeře. Neuvěřitelný, co teď předvádí tenhle tým. Podívejte na to, nádherná akce a do protivky. Tak ne, takhle kdyby nám to šlo proti rozhodčím, tak se stěžovat nebudu. Vidíte, že předčasně se ukončuje zápas, protože masové kuličky to opět nedávají a prohrávají 4-0, když si nevytvořili absolutně žádnou šanci. Podívejte, 14-9 na střely. Ale dvě extra hokejky na tvých zádech, co to znamená, nevím co to znamená, ale chci to. Challenge nebo event? Challenge, event, challenge, challenge. Event to vám může dát něco špatného. Což se nám stalo v podstatě dvakrát a úplně to nechcete. I když challenge zase je riziko, že vypadnem, ale doufám, že to zvládnem. Hele, má dvě hokejky opravdu na zádech. Nevím, k čemu to je teda dobrý. Hele, podívej na to, kolik má teď hokejek borec, ninja. McShaggy krásně vybojoval kotouč. Ale ještě přebruslý v obránce McShaggy. Tak tohle bylo neuvěřitelný od McShaggy, který vybojoval v našem pásmu puk
kdy rozhodil obránce a puk utíkal. A podívejte, jak přebrusil i domácí obránce a dostal se do akce. Tak McShaggy tady to vymet pavučinu brankáři po tom, co si sám puk vybojoval o našem obraném pásmu. Neuvěřitelná akce a vyhráli jsme opět 1-0 a získáme nějaký ten artefakt a rozhodčí by se rozhodně měli klepat, protože teď deklasujeme jednou soupeře za druhým a rozhodčí určitě už kujou pikle, jak nás zastavit. Tak zkusíme tady to, sneak behind the defense. Tak jdeme na zápas proti top čísům a musíme je vyklepnout. Tak pojďme na to, pojďme na to, pojďme ve stejné formě, jako jsme byli teď, musíme pokračovat i nadále. Vyhrát bully, to je základ, tak to se nám nepovedlo, ale McShaggy opět vybojoval kotouč. A málem opět skoroval, McShaggy je v neskutečné formě. Ale bacha teď na ten únik. A je to v čudu. Vidíte na to. Takže říkám, že tady deklasujeme jedno soupeře za druhým. Dáme jim aspoň po odpískání ještě bodyček. Protože tohle byla teda pěkná prasárna. Takhle nás vymíchat. Neskutečný. Takže prohráváme po 15 sekundách 1-0. Naštěstí času máme ještě dost s tím něco udělat a taky s tím něco udělat musíme, protože si myslím, že teď jsme opravdu ve skvělé formě a byla by škoda vypadnout právě proti čísům. Tak pojďme se dostat na puk, nenechejme hrát toho soupeře. McShaggy opět zkouší braj. Ty krásu, už jsem tam viděl druhý gól. Bohužel číst docela kouše, ale McShaggy je teď v akci. Oh, tyčka, krásně vymíchal. Překonal golmana, ale zachránila ho konstrukce branky. Braj, McShaggy, braj. Bohužel nekončí, ale bylo to dva na nikoho, takže obrovská šance. McShaggy! Zkusil na lapačku, ale nepřekonal domácího brankáře. Čísky se teď zasekly na modré čáře, nakonec jsme kotouči vybojovali. Braj? Braj zkusil takovou střelu rychlou, ale nepřekvapil golmana. Ale. Tu obranu zlepšit, chlapci. Ale McShaggy čekal tady na modré! To jsem ani sám nevěděl, že tam čeká. Ale bohužel pro nás to nedokážel zužitkovat. A po první třetině prohráváme 1-0, musíme to ještě zvrátit. Mascarpone ti dal gól, ano je to šemejt, Mascarpone. Vůbec si to nezaslouží. Dámy a pánové, musíme to zvrátit, já nechci vypadnout, chci jít proti rozhodčím, ale dělám všechno pro to, abych vypadl. Braj! Kurňa šopa! Braj? McShaggy! Tyčka, kolik jsem dal tyček tenhle zápas? To už je snad třetí tyč. Prostě ne a ne dát góla, opět tři tyčky. Je to takový ten smolný zápas, kdy šance máte, ale prostě nemůžete proměnit. McShaggy! Vidíte ty šance, golman už... Braj, tyčka, další tyčka, to je neskutečný, opět prázdná branka. A prostě Braj to nedá. Co mám dělat víc? Já už nevím, co mám dělat víc. Já prostě nemůžu tu branku trefit. Nebo branku trefím, spíš netrefím tu prázdnou branku. Ale konstrukci trefuju velice často. Braj!
Prostě ne a ne. A čas se krátí, máme minutu. A teď už to začíná být kriticky, protože ta minuta už je nic, utíká to. A my potřebujeme minimálně srovnat. McShegy, Braj! A prostě ne! Golman je jako zeď a nepustí jedinou branku za své záda. Ale to je velice, velice špatné. My musíme se dostat ještě do přečíslení. McShegy! Ne, prostě nedáme absolutně nic. Čas se krátí, máme 20 sekund a to už vypadá beznadějně. Máme jednu z posledních šancí na to něco s tím udělat. Ale prostě máme smůlu. Máme smůlu, McShegy ještě, Braj! Ale prostě 10 sekund. Už nám tady pípá a tohle je neskutečný, jak jsme tohle dokázali prohrát, protože McShegy ještě poslední akci! Je tyčka! To snad nedám, je pánové, poslední sekunda, my jsme dali snad 10. tyčku v tomhle zápase. Tak to je neskutečný, co jsme teda teď udělali. 10 tyček, poslední sekunda, jak se tam ukázal. Golmana jsme opět vymíchali, ale zase jsme trefili tyčku. Může to být víc napínavý, než dát sekundu do konce, prostě tyč v samostatném úniku, kde jsme mohli vyrovnat. Bože, tak tohle to je masakr, ale rozhodně je to skvělá hra, baví mě to a já prostě ty rozhodčí chci zabít. Vidíš, dostali jsme další skill, se nám unlukl, i tím, že teda vypadnem. Tak něco získáváme, můžeme se vylepšovat, ale tohle teda, to mě mrzí, protože jsme to měli teď na hokejce vyrovnávající gól a ty tyčky teď prostě stály na správných místech, protože dát snad 8 tyček za jeden zápas je prostě masakr. Tady jinak právě co můžeš vylepšovat, můžeš si koupit nový hráče, tohle vypadá taky dost dobře. Můžeš si vylepšovat atributy, ale opět je na tomhle McShegy, jak vidíš, se to vylepšuje. A můžeš vylepšovat nějaký skill si tady odemčít. Takže já si vylepším McShegy, jo, checking. Teď z něj uděláme prostě pořádnýho zabijáka. Ale tohle teda, to bylo opravdu neskutečný, co teď jsme zahodili za šance. Dámy a pánové, tohle byl tape to tape, představovací stream, který trval v podstatě 3 hodiny, uteklo to strašně rychle. Já jsem si tady vyřval snad hlasivky, protože se to nedá udržet ty emoce na úzdě při těchhlech zápasech, který byly vyrovnaný. Ta obtížnost je nastavená, si myslím, jako příjemně, že to není úplně lehký, je to prostě jaký vyrovnaný, což je strašně fajn. Líbí se mi to, ovládá se to skvěle, je to takový arkádový, ale... Rozhodně příjemná hra, hele, hokejová na komp pořádně není, takže za mě super, rozhodně bude další stream, protože samozřejmě ty rozhodčí chceme porazit a my je porazíme, věřím tomu, že jednou to vítězství urveme a chci vidět, co bude dál, jestli tam budou další rozhodčí, nebo co to bude za sviňáky. Takže já vám děkuji, doufám, že se vám to líbilo, tahle hra, pokud se vám líbila, samozřejmě budu rád za like na video, kdo nemá, tak budu moc rád i za odběr a určitě se dneska ještě uvidíme a přeji vám dobrou chuť, no dobrou chuť, ono už asi po obědě, já teda ne, ale každopádně mějte se krásně, díky za podporu a u dalšího hokeje, čau!